Příliš tiché hodiny. Jedna. Nejdřív si mysleli, že není Běloška. Strážník, který prošetřoval stížnost, nečekal, že najde mrtvou ženu. Viděl mrtvolu poprvé v životě a groteskně ležérní poloha dívky, ležící na zádech na koberci, jim poněkud otřásla. Když psal zprávu, měl mírně nejistou ruku. Řádku nadepsanou Rasa vyplnil bez váhání slovem Černoška. Na policejním ředitelství přijal zprávu strážník z ústřední kanceláře stížností. Seděl za stolem, před sebou měl hromádku úředních formulářů a celkem lhostejně zapsal žádané informace. Pokrčil rameny, protože měl dojem, že jde o běžné hlášení. Pak stočil formulář do ruličky, vsunul ho do kovové trubky a pneumatickou poštou odeslal na dispečing. Jeden dispečer si hlášení celkem ho stejně přečetl. Pokrčil rameny, protože měl dojem, že jde o běžné hlášení. Prohlédl si mapu revíru na stěně proti svému stolu a potom poslal na místo událostní vůz číslo 11. Dívka byla mrtvá. Snad bývala hezká, ale mrtvá byla odpuzující, znetvořená rozpínavými plyny, které smrt uzavřela do její kůže. Měla na sobě svetr a sukni, byla bosa a sukně se jí při pádu na koberec vyhrnula. Hlavu měla skroucenou v podivném úhlu, krátké černé vlasy spočívaly na koberci, hnědé oči v napuchlém obličeji měla otevřené. Strážník pocítil náhlé nutkání stáhnout jí sukni přes kolena. Najednou si byl jistý, že by si to byla přála. Smrt jí zastihla v neslušné poloze a připravila jí o ženský instinkt. Bylo tolik věcí, které dívka už neudělá, tolik věcí, které jí samotné se musely zdát nesmírně důležité, ale všechny byly obsažené v tom jediném gestu. V tom nepatrňoučkém detailu, teď zveličeném smrti. Už nikdy nevykoná to prosté a přitom tak krásné ženské gesto. Už nikdy si nestáhne sukni přes kolena. Strážník si vzdychl a dopsal zprávu. Obraz mrtvé dívky mu nescházel z mysli ani cestou dolů ke služebnímu vozu. Tu noc na začátku srpna bylo ve služebně horko. Muži na noční šichtě nastoupili do služby v 18.00 a domů půjdou teprve druhý den ráno v 8. Všichni byli detektivové a dá se snad říct elita mezi policisty, ale mnozí z nich, mezi nimi detektiv Mayer Mayer, tvrdili, že život policajta v uniformě má zatraceně větší smysl než život detektiva. Bodeď by neměl. Nedal se Majer, který seděl za svým stolem jen v košili, bez saka, Pracovní rozvrh zaručuje pochůzkáři pravidelný život a bezpečí. Člověk je v tom jako doma. Ty jsi doma v téhle služebně, Majere, řekl Karela. Jen to přiznej. Jak pak by ne, odsekl Majer a zašklebil se. Denně se jen třesu, abych už byl v práci. Přijel si rukou po holé lepce. Víte, co se mi tady obzvlášť líbí? jak je to tu zařízený a vymalovaný a vůbec všechno. Je to uklidňující. Aha, tak tví spolupracovníci se ti nelíbí, co? Řekl Karala. Sklouzl ze stolu, na kterém seděl a mrkl na kot na hóze, který stál o jedné registračky. Pak šel k chladící nádrži na vodu na druhém konci místnosti, hned u laťkového hrazení, které oddělovalo služebnu od chodby. Pohyboval se s nadbalou elegancí, která byla klamná. Steve Karala nepatřil nikdy k slaboduchým spěračům a rozhodně se nemohl pišnit vybouleným svalstvem. Z něho a z jeho pohybu však vyzařoval klid a bylo vidět, že se je neokázala vědom svých schopností i omezeností. Zastavil se u nádrže, naplnil papírový kelímek a znovu se otočil k Majerovi. Ba ne, mně se mý kolegové líbí, řekl Majer. Aby svěděl Stevie, kdybych měl možnost vybrat si lidi, s kterými chci pracovat, vybral bych si na celém světě vás jako slušný a čestný mužský. Fakt. Majer kýval hlavou, jak se rozohnil. Dokonce mám v plánu, že uleju nějaký metály a pak vám je rozdám. Páni, mám to já kliku, že jsem zrovna tady. Možná začnu ode dneška dělat zadarmíko. Prostě odmítnu plat. Nač mi je bohatství, když mám tuhle práci? Chci vám, mládenci, poděkovat. Pomohli jste mi pochopit, který hodnoty stojí v životě za to. Hezky to řek, pochválil ho host. Měl by řídit parády, nebyly by tak jednotvárný. Jak to, že ti ty přehlídky začenejch nesvěřily, majere? Oni mi to nabídli, Stevie, řekl Majer se vší vážností. Ale já jim odpověděl, že mě potřebujete tady v 7 a osmdesátce, v tom nejlepším revíru ze všech. Co myslíš? Nabídli mi místo náčelníku detektivu a když jsem řekl, že nechci, nabídli mi vrchního komisaře, ale já zůstal věrný naší pátračce. Dáme metal jemu, navrhl hos a v tom zazvonil telefon. Majer zdvihl sluchátko. 7.80. pátrací skupina. Detektiv Majer. Cože? Jo, moment. Přitáhl si blok a začal psát. Jo, mám to. V pořádku. V pořádku. V pořádku, OK. Zavěsil. Karala mezi tím přišel k jeho stolu. Černožská děvenka, řekl Majer. Co? V podnájmu na jižní jedenáctý. A? Mrtvá, řekl Majer. Dva. V časných ranních hodinách není město městem již známe. Město je samozřejmě žena, na tom nic nezmění ani čas. Probouzí se jako žena, protáhne se, zívne a usměje se, z si den osahá. Rty má nenalíčené a vlasy suchané. Tělo je rozhřáté spánkem. Když se slunce dotkne východní oblohy a zaleje město raním horkem, připomíná nevinnou dívku. Obléká se v podnájmy v chudinských čtvrtích i v nesčetných luxusních nástavbách s terasami na vznešených třídách Izoli, Riverheadu a Calmspointu ve velkách lemujících ulice Bedtownu a Majesty a noří se z nich jako jiná žena, uhlazená, činorodá, přitažlivá, ale ne sexy. Na obličeji se jí zračí rozhodnost. Má manikúru a je elegantní, ale nemá čas na pošetilosti, protože jí čeká dlouhý pracovní den. V pět hodin nastává změna. To město, ta žena, se nepřevlékne, Zůstane ve stejných šatech nebo ve stejném kostýmku, má ty též lodičky na jehlovém podpadku nebo před městskému kasíny, ale tou celistvou s něco prorazí. Nálada, odstín, spodní prout. V hospodách a koktejlových barech, na upravených vnitřních dvorech bloků nebo na terasách, které přetínají mrakodrapy napříč, sedí jiná žena s lenivým a vyzývavým úsměvem na šelmovských rtech. Tváří se poněkud unaveně a obličej a oči prozrazují, že mnoho ví, ale nikomu nic neprozradí. Zdvihne sklenici a jemně se zasměje. Na čáře obzoru už zatím číhá večer a obloha to v rudé barvě dohasínajícího dne. V noci se z ní stane samice. Přestane být ženská a začne být samičí. Uhlazenost je ta tam. Zmechanizovaná dokonalost také, je tu frivolní a trochu mazlivé stvoření. Bezostyšně přehodí nohu přes nohu a dá si slíbat rtěnku s úst. Reaguje na mužské ruce na svém těle. Narás je vláčná a vstřícná a zázračně primitivní. Noc je doba žen a město není nic než žena. V tichých hodinách, v těch příliš tichých hodinách spí a zdá se, že už to není ona. Ráno se opět probudí, zívnutím se dotkne mlčícího vzduchu, protáhne se a na nahých ústech se jí objeví slasný úsně. Vlasy má rozsuchané, ale my ji poznáváme, vždyť ji takovou vydáme tak často. Ale teď ještě spí. Naše město tiše spí. Ano, jistě, tu a tam v budovách otevře oko, zamrká, zase zmizí a je ticho. Město odpočívá. Ve spánku je nepoznáváme, ale spánek města se nepodobá smrti. Pod teplými přikrývkami slyšíme a vycitujeme šepot života. Ale teď je to cizí žena. Znali jsme ji důvěrně a milovali vášnivě. A teď tu leží zachumlaná a stočená do klubíčka a naše ruka ji spočívá na oblém boku. vetmě tmě nemá ani obličej, ani podobu, mohla by být kterékoliv město a kterákoliv žena kdekoliv. Cítíme v ní život, ale neznáme ji. Dotýkáme se jí nejistě. Přitáhla kolem sebe černou noční košili časného rána a my ji neznáme. Je cizinka a má zavřené oči. Paní domácí příchod policistu vylekal, i když je sama přivolala. Ten větší, ten, který se říkal detektiv Hoss, byl zrzavý obr s bílým pruhem ve vlasech, jak živa neviděla nic tak příšerného. Stála uprostřed místnosti, kde na koberci ležela mrtvá dívka a mluvila s detektivy šeptem ne proto, že byli v přítomnosti mrtvoli, ale protože byly tři hodiny ráno. Přes noční košili měla župan, v té scéně byl kus důvěrnosti, jaký bývá v přípravách na rybolov nebo v dokonalých tragédiích. Tři hodiny ráno je doba spánku a ti, kdo jsou v zůru, když město spí, mají společné pouto, jež z nich činí spřízněné cizince. Jak se to děvče jmenuje? Zeptal se Karela. Byly tři ráno a on se neholil od pěti odpoledne, ale bradu měl hladkou, se svýma trochu šikmýma očima a s tou hladkou tváří vypadal mírně orientálně. Domácí se líbil. Slušný mládenec, řekla si. V jejím slovníku byli všichni muži buď slušní mládenci nebo potvory. Kotnem hózem si nebyla tak jistá, ale klonila se k názoru, že je to potvora příživnická. Claudia Davisová odpověděla Karelovi, který se jí zamlouval, a ho si vůbec nevšímala. Co má co být takovej čahoun a ještě k tomu děsit lidi tím bílým štráfem ve vlasech? Víte, jak byla stará? Zeptal se Karela. Osma dvacet nebo devět dvacet, aspoň myslím. Bydlela tady už dlouho? Od června, řekla domácí. Tak krátce? A taková věc se jí stane, přisvědčila domácí. Vypadala jako moc hodná holka. Kdo myslíte, že jí to udělal? Nevím, řekl Karela. Nebo myslíte, že to je sebevražda? Já žádný plyn necítím, vy jo? Ne, řekl Karela. Víte, kde bydala předtím, paní Módrová? To nevím, Nechtěla jste po ní nějaké doporučení, když se sem hodlala nastěhovat? Je to jenom zařízený pokoj, řekla paní Modrová omluvně. Zaplatila mi nájem na měsíc dopředu. Kolik to dělalo, paní Modrová? 60 dolarů. Zaplatila hotově. Já od cizích lidí šeky neberu. A nemáte tušení, jestli pochází tady z města nebo od jinut. To teda nevím. Davisová, řekl hos a potřásl hlavou. Takovéhle jméno vypátrat bude fuška z TV. V telefonním seznamu jich musí být tisíce. Proč máte bílý vlasy? Zeptala se domácí. Prosím. Ten pruh. Jo, tak. Ho si bez děky sáhl na levý spánek. Jednou mě píchli nožem řekl a dal se o tom nešířil. Paní Modrová, žila tu ta dívka sama? Nevím, já se starám o svý. Přece byste si všimla. Řekla bych, že tu bydlela sama. Do ničeho se nepletu, nestarám se. Zaplatila mi měsíc dopředu. Ho si vzdychl. Nepřátelství paní Modrové bylo zjevné, a rozhodl se, že nechá Karelu, ať se vyptává on. Podívám se do zásuvek a skříní, řekl a odešel, aniž čekal na Karelu v souhlas. Je tady strašně horko, řekl Karela. Ten strážník povídal, že nemáme na nic šahat, dokud nepřijdete, řekla paní Modrová. Proto jsem neotevřela okno a nic, to bylo od vás moc prozíravé, řekl Karela s úsměvem. Ale teď už bychom ho mohli snad otevřít, co myslíte? Jak chcete. Smrdí to tady, jen co je pravda. To ona páchne? Ano, odpověděl Karela. Otevřel okno. Tak je to o něco lepší. Moc to nepomáhá, Počasí je hrozný, prostě hrozný. Podívala se dolů na mrtvou dívku. Vypadá škaredě, co? Vypadá. Věděla byste, paní Modrová, kde pracovala, nebo jestli byla zaměstnána? Bohužel ne. Scháněl jí tu někdy někdo? Přátelé, příbuzní. Je mi líto, ale nikdy jsem nikoho neviděla. Můžete mi povědět něco o tom, jaké měla zvyky? Kdy ráno odcházela, kdy se vracela večer? Nevšímala jsem si toho. A jak vás napadlo, že není něco v pořádku? Podle mlíka stálo přede dveřma. Byla jsem totiž dneska večer se známej má venku a když jsem přišla domů, zavolal na mě jeden nájemník z třetího patra, že jeho soused pouští rádio moc na hlas – a jestli bych byla tak hodná a řekla mu, ať ho zavře. Tak jsem šla nahoru a řekla tomu sousedovi, ať to rádio stíší. A pak jsem před pokojem slečny Davisový viděla stát tu láhev. Přišlo mi to divný v takovým vedru, ale řekla jsem si, je to její mlíko, rozumíte mi, já se nerada vnucuju. A tak jsem si šla lehnout. Pořád mi ale vrtalo hlavou, jak to, že to mlíko stojí na chodbě. Tak jsem na sebe hodila župan a šla nahoru a zaklepala, ale ona neodpovídala. Tak jsem na ní zavolala, ale ona pořád nic. Tak jsem si řekla, že se muselo něco stát. Nevím proč, prostě mě to napadlo. Nevím. Když je doma, proč neodpovídá? Jak jste věděla, že je doma? Nevěděla jsem to. Dveře byly zavřené? Byly? Vzala jste zakliku? Jo, byli zamčený. Rozumím, řekl Karela. Objevil se hos. Právě dole zastavili dva vozy. Asi laborka a oddělení vraždy Vědí přece, že to patří nám? Řekl Karela. Proč se obtěžujou? Aby se předvedli, řekl hos. Mají na dveřích ceduly, že jsou oddělení pro vyšetřování vražd, tak si myslí, že si musí svý platy zasloužit. Našel jsi něco? Ve skříni hromadu zbrusu nových zavazadel, celkem šest kusů. Zásuvky a skříně jsou naditý šatstvem. Většina vypadá nově. Hodně hadrů na dovolenou z TV a taky úplně nový knížky. Co ještě? Na komodě nějaký dopisy. Budou nám k něčemu? z spokrčil rameny. Výpis její banky, kopie vystavených šeků, mohlo by se nám to hodit. Třeba jo, řekl Karela. Počkáme, s čím přijde laborka. Zpráva z laboratoře přišla na zítří zároveň s pitevní zprávou od policejního lékaře. Všechno dohromady mělo pro ně značnou cenu. První, co zjistili, bylo, že dívka je běloška, asi 30 letá. Ano byla bílá. Tahle novinka policisty překvapila, protože dívka ležící na koberci opravdu vypadala jako černoška. Kůži měla nepopíratelně černou, ne hnědou, kávovou ani osmahlou, ale černou, tou intenzivní černí, kterou se vyznačují domorodé kmeny trávící většinu času na slunci. Na první pohled byl ten jejich první závěr logický, ale smrt je proslulá tím, že všechno srovná a má svůj vlastní kuriozní smysl pro humor. Nejsměšnější vtipy bývají ty vizuální. Smrt udělá z bílé černou a když se ta hrůzostrašná stařena s kosou objeví, nejde už o to, kdo chodí do školy s kým. Na pigmentaci už nezáleží, přátelé. Dívka na podlaze měla černou barvu, ale byla běložka a ať už byla vedle toho ještě nějaká, byla také dočista mrtvá. A to je to nejhorší, co se někomu může stát. Ve zprávě se vysvětlovalo, že dívčino tělo je v pokročilém stavu rozkladu, pak následovala nezasvěcencům těžko srozumitelná spojení jako všeobecné rozšíření tělesních dutin, tkání a cev v důsledku vzniklých plynů černání kůže, sleznic a duhovek, vyvolané hemolízou a působením syrovodíků na krevní barvivo. To všechno znamenalo jen, že ten den v srpnu bylo zatraceně horko a že dívka ležela na koberci, který zadržoval teplo a urychlil posmrtnou hnilobu. Pokud lze posoudit, a v tomhle počasí je to jen odhad, byla dívka mrtvá a rozkládala se nejméně 8 40 hodin, z čehož vyplývá, že smrt nastala plus minus 5. srpna. V jedné té zprávě stálo dále, že šaty, jež měla dívka na sobě, pocházejí z jednoho z velkých obchodních domů ve městě. Všechno její oblečení, včetně toho, co se našlo v bytě, bylo luxusní a nikdo z laboratoře pokládal za nutné uvést, že všechny kalhotky jsou zdobené belgickou krajkou a stojí kus 25 dolarů. Jiný pracovník laboratoře podotkl, že při prohlídce šatstva a těla se nenalezly žádné stopy po krvi, semeni nebo benzínu. Úřední verdikt uvedl jako příčinu smrti zadoušení. 3. Je až ku podivu, kolik toho někdy sdělí odborníkům pouhý byt. O to větší překvapení a zklamání zažijí ti, kdo se na místě vraždy zoufale pídí po nějaké stopě a nezjistí nic. Zařízený pokoj, v němž Klaudy někdo uškrtil, byl plný slibných ploch, na nichž mohly ulpět stovky čerstvých otisků. Skříně a zásuvky obsahovaly hromady šatstva, na níž klidně mohly být všechny možné stopy, střelným prachem počínaje a pudrem konče. Ale mládenci z laborky prolezli pokoj, sněli otisky prstů a prosili prach za použití vysavače se Sanderman Hojbergovým filtrem. Zašli do márnice a bedlivě si prohlédli dívčinou kůži a nenašli nic, absolutně nic. Vlastně, promiňte, docela nic ne. Našli spoustu otisků patřících Claudii Davisové a spoustu prachu pozbíraného po celém městě, který se zachoval na jejich střevících a na nábytku. Našli také nějaké dokumenty mrtvé dívky, rodní list, vysvědčení ze střední školy v Santa Monice a prošlou legitimaci do knihovny. A ovšem i klíč. Klíč se nehodil k žádnému zámku v pokoji. Poslali všechny ty krámy 7 a 80, a týžden o něco později zavolal Karelu osobně sám Grossman a omluvil se mu za nedostatek výsledku. Když Karela bral telefon z laboratoře, bylo ve služebně vetro a hluk. Nastalá konverzace byla jednostranou záležitostí. Karela, který měl obsah obálky z laboratoře vysypaný na stole, jen tu a tam něco zabručel nebo přikývil. Nakonec Grossmanovi poděkoval zavěsil a civil do okna vedoucího na ulici a Groveru v park. Máš něco? zeptal se Majer. Jo, Grossman si myslí, že vrah měl rukavice. Dobrý, řekl Majer. A já si myslím, že vím, od čeho je tenhle klíč. Karola vzal klíč ze stolu. Vážně? Od čeho? Viděl jsi tyhle vystavený šeky? Ne, tak se podívej, řekl Karala. Otevřel obálku s hlavičkou banky adresovanou Klaudii Davisové, rozložil vystavené šeky po stole a pak rozevřel žlutý výpis účtu. Majer Majer si všechno mlčky prohlížel. Pěkná hromádka, řekl Majer. Přesně 25. Co si o tom myslíš? Já vím, co si myslím já, dodal Karala. Kotn našel tu obálku v jejím pokoji, pokračoval. Je to výpis za červenec. A jsou to všechny šeky, který vystavila, nebo aspoň ty, co prošly bankou do 31. července. Co si myslíš? Koukám na ty šeky a dávají mi obraz života. Jako kdybych četl něčí deník. Máme tady všechno, co dělala minulý měsíc, Majere. Všechny obchodáky, který navštívala, Vidíš, květinářství, kadeřnictví, cukrovinky, dokonce i správkárná bod. A podívej se na tohle, šek vystavený na pohřební ústav. Kdo pak to zemřel, Majare? Kdo asi? A teď ještě tuhle, vidíš? Bydlela v podnájmu u paní Módrový, ale tady máš zaplacený nájem za nobl Apartma v domě na jižní části ve Stuart City a některý ty šeky jsou vystavený prostě na jména, na jednotlivý lidi. Tenhle případ přímo volá po dalších lidech. Mám skočit pro telefonní seznam? Ne, počkej moment. Podívej se na tenhle výpis banky. Založila si tam účet 5. července. Tisíc dolarů. Najednou z čista jasna bác ho, uloží v příbřežní a americký bance tisícovku. Co je na tom tak divnýho? Zeptal se Majer. Třeba nic, ale Cotton obvolal ostatní banky ve městě a Claudia Davisová má už jeden slušně vysoký účet v bance Highland Trust na Cromwellový. A když říkám slušnej, tak myslím opravdu slušnej. Kolik? Skoro šedesátáců. Cože? Nelžu ti. A v Highland Trustu nevybrala v červenci ani cent. Řekni mi tedy, kde sebrala ty prachy, který uložila u příbřežní. To byl jediný vklad? Koukni se. Majer vzal do ruky výpis. Původní vklad je z 5. července, řekl Karala. Tisíc dolarů. 12. července vložila dalších tisíc, další tisícovku 19. A ještě jednu, 27. Majer povytáhl obočí. Čtyři táci, to jsou sakra prachy. A všechny vložený ani ne v jednom měsíci. Já na takový prachy musím dělat skoro celý rok. A to ani nemluvíme o těch šedesáti tisících v té druhé bance, kde myslí, že to sebrala Stevie. To bych taky rád věděl, ale nedává to smysl. Nosí kalhotky lemovaný belgickou krajkou a bydlí v mizerním kvartíru 1 plus 1 s koupelnou. Jak je to sakra možný? Účet ve dvou bankách, zadeček v krajkách za 25 dolarů a bydlí v noclehárně za 60 dolarů měsíčně. Hmm, třeba se po ní pátrá z TV. Ne, Karela zavrtěl hlavou. Ověřil jsem si to v ústřední kriminální identifikaci. Nemá záznam a pro nic ji nehledají. Z federálu mi ještě neodpověděli, ale bude to asi to samý. Mm, a co ten klíč? Říkal, že... Aha, jo, to je alespoň jednoduchý. Zaplať pámbu. Podívej se na tohle. Z hromádky šeku veloval žlutý papírek a něco větší než šeky a podal ho Majerovi. Stálo na něm. Příbřežní americká banka, pobočka Izola, 1998, 5. července. Připisujeme na váš účet, jak uvedeno níže. Prosíme, odečtěte příslušnou částku ve svých záznamech, aby se naše účty shodovaly. Nájem za bezpečnostní schránku číslo 375 500 dolarů. Federální daň 50 dolarů. Úhrnem 550. Majitel účtu Claudia Davisová, 1263, Jižní 11, Izola, vystavil RPL. Pronajala si bezpečnostní schránku týžden, když si založila ten účet, co? Řekl Majer. Tak, tak. Co je v ní? Dobrá otázka. Hele, Stevie, chceš ušetřit čas? To víš, že chci. Tak pojď, vyzvedneme si soudní příkaz a do té banky půjdeme s ním. 4. Ředitelem pobočky Příbřežní a Americké banky byl holohlavý pán, starý něco přes 50 let. Na základě teorie, že podobné fyzické typy jsou si sympatíko, přenechal Karala Majerovi většinu otázek, Vydobít z pana ředitele Andersona odpovědi nebylo snadné, protože to byl od přírody zdrženlivý člověk. Ale detektiv Mayer Mayer byl nejtrpělivější tvor v celém městě, neli na celém světě. Trpělivost byla spíše získanou než dědičnou vlastností. Jinak toho po svém žoviálním otci, který se jmenoval Max Mayer, zdědil dost, ale trpělivost mezi to nepatřila. Jestli vůbec něco, tak Max Mayer byl člověk netrpělivý, můžeme rovnou říct cholerik. Když mu například jeho manželka přišla oznámit, že čeká dítě, Max div nevyletěl stropem. Domníval se totiž, že jeho žena už dávno překročila věk, kdy může i jen zdáleně uvažovat o dítěti. Potrpěl si na kanadské žertíky. V Riverheedu patřil k největším vtipálkům toho druhu, ale tahle hříčka přírody ho zaskočila. Nikdy si o sobě nemyslel, že stárne, ale let mu přece jen přibývalo a převrátit si život na ruby kvůli dítěti by mu lékař sotva doporučil. Nechal v sobě nastávající porod doutnat a celou dobu plánoval pomstu, jakým žertíkem udělat tečku za všemi kanadskými žertíky. Když se dítě narodilo, nazval ho Majerem. Skvělý nápad, díky němuž nemluvně získalo vedle rodinného příjmení ještě jednoho majera. Kolosální legrace, uznejte, přímo k popukání, pokud ovšem nejste přicitlivý prcek, který je náhodou taky ortodoxní žid a žije v převážně křesťanském prostředí. Okolní děti byly přesvědčené, že Majera Majera vynalezli jeho rodiče pro jejich obveselení, a když potřebovali důvod, proč dát tomu židovskému klukovi napamětnou, což nepotřebovali, posloužilo jim už samo jeho jméno Majer Majerák, smradlavý židák. pokřikoval na něj, honili ho po ulici a s rozkoší ho mydlili. Majer se naučil být trpělivý. Nestává se často, že jeden kluk, dokonce ani jeden muž, se ubrání celé smečce. Ale někdy se z výprasku člověk tak říkají cvikecá. Když jste trpěliví, když si dáte na čas, zastihnete někdy jednoho z trapitelů samotného a stojíte proti němu tváří v tvář, chlap proti chlapovi. A pak poznáte slas spravedlivého boje, bez nevýhody přesily. Podívejte se, vtip Maxe Majera byl celkem neškodný. Starému člověku nemůžete odepřít jeho libůstky. Ale řediteli popočky, panu Andersnovi, bylo čtyři a padesát a měl hlavu holou jako koleno. Majer Majer, detektiv druhé třídy, který seděl proti němu, měl pleš taky. Celoživotní přizpůsobivost a smířená trpělivost po sobě snad nenechávají jizvy. Snad. Ale Majeru Majerovi bylo teprve 37. Trpělivě se zeptal. Nepřipadaly vám ty vysoké vklady trochu zvláštní, pane Andersne? Nepřipadaly, odpověděl Anderson. Tisíc dolarů není tak moc. Pane Andersne, pokračoval Majer trpělivě. Jistě víte, že v našem městě jsou banky povinny hlásit policii uložení nezvykle vysokých částek peněz najednou. Jste si toho vědom, že ano? Ano, jsem, Slečna Davisová uložila během tří týdnů čtyři tisíce dolarů. Nezdálo se vám to nezvykle? Nezdálo. Nevložila všechno najednou. Tisíc dolarů není moc peněz a není to nezvykle vysoká částka. Pro mě je tisíc dolarů spousta peněz, řekl Majer. A za tisíc dolarů dostanete hezkých pár sudů piva. Já pivo nepiju, řekl Anderson Suše. Já taky ne, řekl Majer. Mimo to my voláme policii, když nám přijde vysoký vklad, jen pokud vkladatel není náš pravidelný zákazník. Nezdálo se mi, že by tyto vklady vyžadovaly takový postup. Děkuji vám, pane Andersne, řekl Majer. Mám zde soudní při. Rádi bychom otevřeli schránku, kterou měla slečna Davisová pronajatou, Smím ten příkaz vidět? Zeptal se Anderson. Majer mu jej ukázal. Anderson vzdychl a řekl. Jak si přejete? Máte klíč slečny Davisové? Karela sáhl do kapsy. Je to tenhle? Položil klíček na stůl. Poslali mu ho zpátky z laboratoře, zároveň z dokumenty, které našli v bytě. Ano, to je on, řekl pan Anderson. Ke každé schránce jsou totiž dva navzájem se lišící klíče. Jeden zůstává v bance a jeden dostane osoba, která si schránku pronajala. Bez obou klíčů se schránka nedá otevřít. Hračte se mnou. Vyzvedl bezpečnostní klíč ke schránce číslo 375 a vedl detektivy do zadní části banky. Místnost vypadala jako vyložená lesklým kovem. Schránky byly jich řady, Připomínali Karelovi márnici a chladící boxy, které vyjíždějí ze stěny na skřípajících kolečkách a zase do ní zajíždějí. Anderson strčil bankovní klíč do otvoru a otočil jim. Pak vložil do druhého Claudine klíč a také jim otočil. Ze stěny vytáhl úzkou dlouhou krabici a podal ji Majerovi. Majer jí odnesl na pult u vedlejší stěny a zvedl západku. Mám, zeptal se Karely. Do toho. Majer zvedl výko schránky. Ovnitř bylo 16 tisíc dolarů v bankovkách a ústřižek papíru. Bankovky byly úhledně rozděleny na čtyři hromádky. Ve třech bylo po pěti tisících, ve čtvrté jen tisíc. Karela vzal do ruky papírek. Někdo, pravděpodobně Claudia Davisová, na něj napsal tuškou Dává vám to nějaký smysl, pane Endersne? Ne, bohužel nedává. Přišla k vám do banky 5. července s 20 tisíci v hotovosti, pane Endersne. Tisíc toho uložila na účet a zbytek do této schránky. Data na papírku ukazují, kdy přesně vybrala ze schránky hotové peníze a uložila je na účet. Jak vidíte, pane Endersne, znala předpisy, Věděla, že uložení 20 tisíc na jednou by znamenalo oznámení policii. Takhle to měla mnohem jistější. Potřebovali bychom sériová čísla bankovek, řekl Majer. Mohl by pro nás zařídit někdo z vašich lidí takový seznam, pane Endersne? Anderson měl zjevně chuť protestovat, ale místo toho se podíval na Karelu, vzdychl a řekl. Ovšem, Sériová čísla bankovek jim nebyla nic platná. Porovnali je se svými vlastními seznamy i seznamy od FBI, ale žádná z bankovek nepatřila mezi horké zboží. Za to letošní srpen horký byl. 5. Stuart City trůní na vlasech Izoly jako čelenka plná drahokamů. Není to velkoměsto, ba ani město. Je to jen sbírka přepichových bytových komplexů nad řekou Dixem. Štvrt byla vlastně pojmenována po britském královském rodu, Stuartovcích, a zůstávala nejelegantnější a nejdražší částí města. Ten, kdo se mohl pochlubit adresou Stuart City, honosil se i obrovským příjmem, rekreační vilou Sands Pitu a podzemní garáží s vozem Mercedes-Benz. O své adrese mohl mluvit se značnou dávkou snobismu a píchy. Patřil konec konců ke letě. Mrtvá dívka jménem Claudia Davisová vystavila šek na 750 dolarů firmě podniková zpráva SRO na adrese Stuartovo náměstí 13 jich. Šek měl datum 9. července, čtyři dny poté, co si Claudia otevřela účet v Příbřežní a Americké bance když Karala a Hals dojeli na místo, vanul od řeky svěží vítr a pozdní odpolední slunce vrhalo na kalné vody řeky barevné skvrny. Mosty spojující Colm's Point s Izolou vysely ve vzduchu na pozadí oblohy a čekali, až na ně zautočí soumrak. Chceš sklopit stínítko? zeptal se Karala. Host natáhl ruku a sklopil stínítko tak, aby ručně psaná kartička na předním skle byla čitelná. Stálo na ní. Policie, služebně 87. revír, auto Chevrolet z roku 1956. Patřilo Karelovi. Musím si dát taky cedulku, řekl host. Nějaký blbec mi dal minulý týden pokutu. Co si s tím udělal? Šel jsem k soudu a prohlásil, že je to nesmysl. Ve svým volnu. Vyvlíknul se z toho? To se ví, že jo. Byla to služební jízda. Na hlášku. Stačí, že se musel jet vlastním vozem. A teď ještě k tomu pokuta. To už přestává všechno. Já jezdím radši svým vozem, řekl Karala. Ty tři autáky, co má naše pátračka k dispozici, jsou zralí tak akorát do šrotu, Dva, opravil ho host. Ten třetí už stojí měsíc v garáži. Majer zatím tuhle šel. Co mu řekli? Už ho spravili? Houby, podle mechanika jsou před naším sedanem ještě čtyři hlídkový vozy a ty mají přednost. Co bys tomu řekl? Že se to dalo čekat. Já mám od nich ještě dostat zaplacený benzín, co jsem projezdil. Na to zapomeň, Nějak živy nevrátili ani Vindru. Co udělal Majer ohledně toho našeho sedanu? Podstrčil mechanikovi pět dolarů. Třeba si pospíší. Víš, co by město mělo udělat? Řekl hos. Mělo by koupit nějaký vyřazený taxíky. Koupit je po dvou nebo po třech stovkách, přelakovat je a přidělit revíru. Některý jsou pořád ještě v dobrým stavu. Nápad to je, Řekl Karela pochybovačně a vyšli do budovy. Vedoucí zprávy budov paní Millerovou zastěli v kanceláři na konci parádně zařízené vstupní haly. Mohlo jí být něco málo přes 40, měla zachovalou postavu a hluboký hlas, vlasy vyčesané na temeno hlavy a v té hnědočervené houštině koketně zastrčenou tušku. Podívala se na fotokopii Šeku a řekla, ano, samozřejmě, ovšem. Vy jste slečnu Davisovou znala? Ano, bydlela tady dlouho. Jak dlouho? Pět let? Kdy se odstěhovala? Koncem června. Paní Millerová skřížila nádherné nohy a milostivě se usmála. Ty nohy byly už jen jejího věku pozoruhodné a úsměv přímo zářící. Pohybovala se s promyšlenou ženskostí a vypočítavou vláčností a obojí naznačovalo, že není přístupná, ale že zachovává všechny konvence. Nácviku ženských způsobů a osidel věnovala zřejmě celý život a nyní je uplatňovala snadno a s velkou dávkou osobního šarmu. Její společnost byla příjemná, příjemné jí bylo poslouchat a pozorovat, představovat si, jaké by bylo se jí dotknout. Karela a Hos, okouzení až do morku kostí, v její přítomnosti pookřáli. Ten lešek, řekl Karela a poklepal na fotokopii. Za co to bylo? To byla činže za červen. Dostal jsem ji 10. června. Klaudia platila činži vždycky 10. Byla velmi pořádný nájemník. Ten byt stál 750 dolarů měsíčně? Ano. Není to hodně? Ve stewardsi nikoli, vysvětlila paní Millerová jemně. Ještě k tomu je to byt z okny na řeku. Aha, předpokládám, že slečna Davisová měla dobré zaměstnání? Ne, to ne. Není zaměstnaná. Tak, jak si mohla dovolit, je na tom finančně velmi dobře, víte? Odkud má peníze paní Millerová? Jak bych? Paní Millerová pokrčila rameny. Asi by bylo lepší, kdybyste se zeptali jí, nemyslíte? Pokud jde o něco, co se týká přímo jí, neměli byste... Paní Millerová, řekl Karala. Claudia Davisová je mrtvá. Cože? Jo, Cože? Ne, to není možné, zavrtěla hlavou. Klaudia? Alešek, já přišel minulý měsíc. Znova zavrtěla hlavou. Ne, to ne. Je mrtvá, paní Melerová, opakoval Karela šetrně. Někdo ji uškrtil. Šárm na nepatrný okamžik selhal. Přes oči paní Millerové přelétl výraz odporu, víčka zamžikala a na chvilku se zdálo, že se oči zalesknou vláhou a pečlivě nalíčená ústa se skřiví. Ale pak zvítězilo, co si uvnitř, co si, co vyžadovalo sebeovládání a co jí připomnělo, že okouzlující žena nepláče, protože by se jí rozmazalo líčidlo. To je mi líto, řekla téměř šeptem to je mi opravdu strašně líto, byla tak sympatická. Pověděla byste nám, co o ní víte, paní Millerová? Ano, ovšem, že ano. Zase zavrtěla hlavou, protože se s tím stále nebyla z toho smířit. To je strašné, to je hrůza. Byla ještě skoro dítě. My jsme ji odhadli na třicet, paní Millerová. Zdála se mladší, ale snad jen proto, že... Víte, byla ostýchavá. Hned, jak se sem nastěhovala, vypadala tak... Jak bych to řekla? Ztraceně. Bylo to ovšem hned potom, co jí zemřeli rodiče. A tak... Odkud přišla paní Millerová? Z Kalifornie, ze Santa Moniky. Karela přikývl. Začala jste nám vyprávět, Řekla jste, že na tom byla finančně dobře. Věděla byste? Měla přece kapitál. Jaký kapitál? Rodiče pro ní založili svěřenecký fond a když zemřeli, začalo Klaudy pravidelně chodit peněžní plnění. Byla jedináček, víte? Takže žila jen z těch peněz? Dělalo to hodně a ona šetřila, Dá se říct, že byla velice systematický člověk, ani trochu lehkomyslná. Když dostala spojišťovný šek, potvrdila ho a odnesla ho rovnou do banky. Klaudia byla velice rozumná dívka. Do které banky, paní Millerová? Je to banka Highland Trust, tady na naší ulici, na Kromvelově třídě. Ano, řekl Karela. Scházela se s muži? A s mnoha? Víte o tom něco? Myslím, že ne. Nebyla moc společenská. Ani po příjezdu Josie. Karla se naklonil ku předu. Josie. Kdo je Josie? Josie Tomsnová, vlastně Josefína, její sestřenice. A odkud přišla ta? Taky z Kalifornie, obě jsou o jak bychom mohli s tou Josie Tomsnovou navázat styk. No ona, vy to nevíte? Neslyšeli jste? Co, paní Millerová? Josie je přece mrtvá. Zemřela v červnu. Proto se Claudia odsud odstěhovala, aspoň myslím. Asi nemohla snést pomyšlení, že by tu bydlela bez ní. Až ta člověka leká, vidíte? Ano, Řekl Karala. Oddělení detektivů. Dodatek ke zprávě pátrací skupina 87. Revír. Zpráva 32.101. Číslo zprávy od 60R42. Jméno a adresa vypovídající osoby. Příjmení Millerová. Křesní jméno Irena. Stav. vdana, Adresa Stewartovo náměstí 13. Datum původní zprávy 4.8.1960 Podrobnosti Obsah rozhovoru s paní Irenou Millerovou v kanceláři podnikové zprávy adresa Vysvíše ve věci vraždy Claudie Davisové Paní Millerová vypovídá Klaudie Davisová přijala do našeho města v červnu roku 1955. Najala si na uvedené adrese byt za 750 dolarů měsíčně a bydlela v něm sama. Zřídka kdy byla vidět v mužské či ženské společnosti. Typ mladé samotářky žijící z výnosu zděděných cených papírů. Rodiče pan a paní Davisovi zahynuli v dubnu 1955 na dálnici v San Diego při čelní srážce s dodávkou. Neštěstí potvrzeno policií v Los Angeles. Řidič druhého vozidla odsouzen za nedbalé řízení. Podle popisu paní Millerové byla dívka střední výšky i váhy, měla krátce ostříhané tmavé vlasy a hnědé oči. Na jizvy nebo jiná tělesná znamení se paní Millerová nepamatuje. Popis odpovídá vzhledu mrtvoli. Paní Millerová dále popisuje Claudiu Davidcovou jako tichou a nenápadnou nájemnici, která přesně platila nájem a všechny služby. Mírnou a milou, nějak zvlášť hezkou, dětinskou a ostýchavou, dále puntičkářskou, pokud jde o peníze, oblíbenou, ale nepřístupnou. V dubnu nebo květnu 1959 přijala z Brentwoodu v Kalifornii sestřenice zemřelé Josie Tomsnova Běžná kontrola na úřadu kriminální identifikace negativní. Nyní ověřujeme na policii v Los Angeles a u FBI. Popis o něco starší než Claudia, zcela odlišného zjevu i chování. Podle paní Millerové byly jako černá a bílá, ale vycházely spolu výjimečně dobře. Josie se nastěhovala k sestřenici. Paní Millerová popsala jejich vztah takto. Byly jako rodné sestry, a opravdu se shodovali ve všem, byly nejlepší přítelkyně. Obě dívky se nescházely s muži, byly neustále spolu a Josie jakoby převzala od Klaudie samotářské způsoby. Často spolu jezdili na výlety. Léto roku 1959 strávili v zátoce na Žilvém ostrově, vrátili se na svátek práce. O Vánocích jeli ližovat do slunečního údolí a v březnu odjeli znova tentokrát na Jamajku, do Kingsnu, odkud se vrátili asi po třech týdnech, začátkem dubna. Pramenem příjmu byly standardní výnosy z pojistky uzavřené jejími rodiči. Klaudie akce je nevlastnila, ale výnosy z nich jí měly patřit do konce života. Po její smrti měl kapitál i z úroky přejít na almu máter jeho otce, Univerzitu v Los Angeles. V každém případě měla Claudia zajištěný značně vysoký celoživotní příjem. Účet v bance Highland Trust. A zřejmě vydržovala i Josie, protože paní Millerová tvrdí, že ani jedna z dívek nebyla zaměstnaná. Zmínil jsem se o možnosti lesbického vztahu, ale paní Millerová, která je zkušená a zcela moderní dáma, to u obou vyloučila. 3. června odjeli Josie s Claudii na víkendový výlet. Vrátný jim pomohl uložit zavazadla do kufru auta. Kabriolet Cadillac, ročník 1960. Řídila Claudia. Dívky se nevrátily v pondělí ráno, jak předem oznámili. Claudia zavolala ve středu, plakala do telefonu a řekla paní Millerové, že Josie se stalo strašné neštěstí, že je mrtvá. Paní Millerová se pamatuje, že se Claudia zeptala, jestli jí může nějak pomoct. Klaudia řekla doslova, ne, všechno je už zařízené. Mimo výpověď. Dne 17. června dostala paní Millerová od Klaudie dopis. vyz příloha, rukopis totožný s písmem našecích podepsaných Klaudii. Dívka jí v něm oznamuje, že po tom, co se stalo sestřenici, se v žádném případě nemůže do bytu vrátit. Připomíná paní Millerové, že nájem vyprší 4. července, a že Činži za červen zaplatí do 10. července šekem. Stěhovací firma zabalí a vyzvedne její věci. Cenosti a dokumenty odevzdá jí, ostatní uskladní. Vys šek Davisové číslo 10 z 19.7. adresovaný firmě bratři Elorové AS jako úhrada za balení, přestěhování a uskladnění. Claudia Davisová se do bytu nevrátila a paní Millerová ji už neviděla, než jsme ji informovali o vraždě, nevěděla, kde se nalézá. Datum zprávy 6. srpna. Detektiv druhé třídy Karala Steven Lewis. 714 5032. Detektiv poručík Peter Barnes. Hodnost, příjmení a jméno. Číslo odznaku, náčelník. 6. Cesta na sever k Třírohému jezeru je mimořádně malebná a protože byl srpen a Karel měl mít volnou neděli, řekl si, že spojí práci se zábavou. Stáhl tedy střechu vozu, usadil tedy na přední sedadlo se zabaleným obědem a pětilitrovou termoskou ledové kávy a cestou přes hory zapomněl na Klaudii Davisovou jako na smrt. Když byl Karel se svou ženou, dokázal zapomenout téměř na všechno. Pokud šlo o něho a jeho pronikavý úsudek potvrzovalo mnohé obdivné hvíznutí na rohu ulice, byla tedy nejkrásnější žena na světě. Nikdy nepochopil, jak se stalo, že on, chlupatý, tuctový, ošklivý, hloupý a nemotorný policajt, ukořistil někoho tak báječného, jako je Teodora Franklinová. Ale stalo se a teď seděl vedle ní v otevřeném autě, při jízdě po ní pokukoval, a jako obvykle ho vzrušovala už jen samotná její přítomnost. Černé vlasy, vždycky nespoutané, jí šlehaly kolem oválného obličeje, jako by se nakazily prudkostí větru. Hnědé oči mouřila proti náporu vzduchu, který proudil přes přední sklo. Bílá blůza zdůrazňovala plná ňadra, úzké černé kalhoty přiléhaly k oblým bokům a uroslým nohám. Schodila sandály a přitáhla kolena pod bradu, Bo se nohy přitiskla k přihrádce pro rukavice. Karela si uvědomil, že se v ní snoubí divoška s kultivovaností. Člověk nikdy nevěděl, jestli ho políbí nebo odmrští a ta nejistota jí činila věčně žádoucí a vzrušující. Tedy pozorovala manžela, jak řídí a ruce s velkými klouby se svírají na volantu. Pozorovala ho nejen proto, že jí to dělalo radost, ale taky proto, že mluvil a jelikož neslyšela, byla od narození hlucho musela se mu dívat na ústa. O současném případu se nezmiňoval. Tedy věděla jen, že jeden ze šeků Claudie Davisové byl vystaven na Fencheru v pohřební ústav u Třírohého jezera a věděla, že Karla chce mluvit s majitelem ústavu osobně. Dále věděla, že je to velice důležité, protože jinak by netrávil volnou neděli tak dlouhou jízdou. Slíbil jí však, že spojí povinno se zábavou a toto byla zábavná část výletu, aby dodržel slib, který dal ženě, zdržel se diskuze o případu, který mu teď ležel v hlavě. Místo toho mluvil o krajině a o plánech na podzim, o tom, jak dvojčata rostou a jak to tedy sluší a jak by si raději měla zapnout hořejší knoflíček u blůzy, než vystoupí z auta. O Claudii Davisové se zmínil teprve, když stáli v kanceláři pohřebního ústavu pana Fenchera a Karela se díval do zasmušlých očí muže, který se říkal Barton Scholes. Scholes byl vysoký a hubený a měl na sobě černý oblek, který poprvé oblékl nejspíš k běžmování v roce 1912. Vypadal přesně tak, jak si člověk představuje pohřebního zaměstnance na malém městě, a Karala se div nedal do smíchu, když ho spatřil. Je ovšem třeba říct, že samoprostředí žádné veselí nevyvolávalo. Kolem tlustých koberců a tapet na stěnách a lustru na stropě se vznášel jakýsi divný pach. Karalovi chvíli trvalo, než si uvědomil, že je to formaldehyd, a když se mu automaticky vybavila souvislost, Udělalo se mu, člověku, který se tolikrát díval smrti do očí, mdlo o žaludku. Slečna Davisová vystavila 15. července vaší firmě šek, řekl. Můžete mi prozradit, za co to bylo? Ovšem, řekl Skous. Však jsem se na ten šek načekal. Dala mi jako zálohu jen 25 dolarů. Obyčejně beru 50. Už moc krátce se mi to nevyplatilo. Co máte na mysli? Znáte lidi, ne? Pohřbíte jim jejich neboštíky a oni vám za tu práci ani nezaplatí. Ten legšeft není jen legrace, to mi věřte. Kolikrát jsem zařídil pohřeb, mši a všechno a nezaplatili mi. To pak ztratíte důvěru v lidi. Ale slečna Davisová vám nakonec zaplatila? To ano, ale můžu vám říct, že už se měl nahnáno. Nebyla zdejší. Pohřeb zařídila tady a nikdo na ní nepřišel. Jen ona. Seděla v kapli a pořád se nebožku hlídala, jako by ji někdo měl ukradnout. Byla sama a po pohřbu odjela. Říkám vám, pane Karalo, jmenujete se tak? Ano, Karala. Povídám vám, že to bylo až strašidelný. Ležela tu dva dny, ta její sestřenice, jen si to představte. A pak slečna Davisová požádala, aby jsme ji pohřbili tady na místním hřbitově. Tak jsem zařídil i to. Všechno za zálohu 25 dolarů. Tomu říkám důvěra s velkým D, pane Karelo. Kdyže je tohle bylo, pane Skousy? Ta holka se utopila první víkend v červnu, řekl Skous. Stejně neměla na jezeře co dělat tak brzy v červnu. V červnu je voda jako led. Pořádně se prohřeje až ke konci července. Přepadla přes okraj člunu, veslovala víte a v té ledové vodě pravděpodobně do česta zmrzla. Nebo dostala křeče, či co. V každém případě se utopila. Skous potřásl hlavou. Neměla co dělat na jezeře na začátku léta, Viděl jste umrtní list? Bodeď by ne, vystavil ho doktor Donnelly. Příčinou smrti bylo utonutí, stojí to tam černý na bílým. Konalo se i soudní ohledání mrtvoly, abyste věděl. V úterý potom, co se utopila. Nešťastná náhoda. Říkáte, že byla v člunu na jezeře? Sama? Jo, sama. Ta sestřenice slečna Davisová se na ní dívala z břehu, a skočila do vody, když tam ta druhá spadla. Snažila se k ní doplavat, ale nestihla to. Voda je tady příšerně studená, to mi můžete věřit. Ani teď není moc teplá a už máme srpen. Ale slečně Davisový neublížila. Byla asi lepší plavkyně. Podle mých zkušeností jsou hezký holky většinou taky silný. Tady vaše manželka bude taky silná a hezká je tady určitě. Skoul se usmál. Usmála se i tedy a stiskla Karelovi ruku. K tomu placení za obřad a pohřbení. Máte tušení, proč to slečně Davisové trvalo tak dlouho, než vám poslala šek? Ani zdání. Napsal se mi dvakrát. Poprvé jsem to jen jemně připomenul, po druhý už to bylo trochu silnější. Můj známý advokát z města mi to napsal na svým dopisním papíře. To udělá vždycky dojem. Ani jednou neodpověděla. Nakonec přišel z čista jasna šek. Celá částka. Nechápu to. Třeba na ní ta smrt tak zapůsobila. A nebo vždycky platí dluhy pomalu. Já jsem prostě šťastný, že ten šek přišel. Věřte mi, někdy vám živí, dělají víc starostí než mrtví. Zašli společně k jezeru a Karala a Tedy snědli na břehu chlebíčky. Karela byl nezvykle zamlklý. Tedy si špláchla bosé nohy ve vodě, která byla, jak skol sliboval, pořádně studená, i když už byl srpen. Když se vraceli od jezera, řekl Karela. Zlobila by se smilenko, kdyby jsme ještě někam zašli? Tedy k němu obrátila tázavé oči. Rád bych si promluvil s náčelníkem zdejší policie. Tedy se zamračila a on hned odpověděl na otázku v jejich očích. Chci zjistit, jestli někdo viděl, jak se topí. Myslím někdo kromě Claudie Davisové. Ze Skousovy řeči jsem vyrozuměl, že v černu tu u jezera skoro nikdo nebyl. Náčelník policie byl malý a břichatý, s velkýma nohama. Celou dobu, co mluvil s Karelou, je měl na stole, Karala se na něj díval a přemýšlel, proč všichni obyvatelé tohodle zatraceného městečka vypadají, jako by si sem odskočili z hollywoodského filmu. Za náčelníkovým stolem byla v zemčené skříni řada pušek. Na vývěsní tabuli byly připíchnuté oběžníky Hledá se. Náčelník měl v levé podrážce díru. Jo, jeden svědek tam byl, řekl. Karola pocítil záchvy v zklamání. Kdo? zeptal se. Jeden rybář. Lovil na jezeře a celé to viděl. Při ohledání mrtvoly svědčil před porotou. A co říkal? Povídal, že tam seděl s udící, když Josie Tomsnová vyplula s loďkou na vodu. A Claudia Davisová, že zůstala na břehu. Pak ta Tomsnová vypadla z loďky, až bluňkla pod vodu jako kámen. Ta Davisová se prý vrhla do vody a plavala k ní. Jenže nedoplavala včas. Takhle to povídal. Co ještě řekl? No, on pak odveslečnu slečnu Davisovou zpátky do města jejím autem. Kadelak z roku 1960, to myslím, byl. Skoro nemohla mluvit. Zlikala a mumlala a lomela rukama. Byla v hrozném stavu. Všechno nám musel povědět ten rybář. Teprve druhý den byla schopná promluvit trochu souvisle. Kdy se konalo ohledání? V úterý, den před pohřbem té sestřenice, na pitvu jsme měli i soudního ohledávače. Provedý v pondělí. Dostali jsme k tomu povolení od slečny Davisové. Podle trestního zákona 21.13 může příbuzný, který se má postarat o pohřeb, povolit pitvu jedině za účelem zjištění příčiny smrti. A ten soudní ohledávač řekl, že příčinou smrti bylo utonutí? Jo, prohlásil to před porotou. Proč jste nařídili to ohledání? Měli jste podezření na něco jiného než utonutí nešťastnou náhodou? Hm, to ani ne. Ale ten rybář byl taky z města, víte? A co když byl s tou Davisovou domluvený? Co můžeme vědět? Strčeli se střenici přes okraj loďky a všechno ostatní si vymysleli. Oba mohli lhát, jak když tiskne. A lhali? Nedá se to tvrdit. Jakživ se neviděl někoho tak zdrceného, jako byla ta Davisová, když ji ten rybář vezl do města? Musela by být nějaká herečka, aby dokázala takhle vyvádět. Příští den se uklidnila, ale byl byste jí musel vidět, kdy se to stalo. A při tom soudním řízení se ukázalo, že ten rybáří před tím dnem na jezeře nikdy neviděl. Přesvědčil porotu, že ani jedno z těch děvčat nezná a nikdy je neviděl. Mě ostatně přesvědčil taky. Jakže se jmenuje? Zeptal se Karela. Kordenoj. Jakže? A kordenoj. Sydney Kordenoj. Děkuju, řekl Karel a rázem stal. Pojď tedy, musíme se vrátit do města. Sedm. Kordenoj bydlel v rodinném domku z dřevěných fošen v Riverheadu. Zrovna vytahoval vrata od garáže, když Karala s Majerem v pondělí ráno odbočili k jeho domu, otočil se a s rukou na zdvihajících se vratech se zvědavě podíval na jejich vůz. Zastavili na půli cestě a Karala vystoupil. Pan Kordenoj? zeptal se. Ano. Zíral udiveně na Karalu, tak se divívá člověk, kterého někdo neznámý osloví jménem. Kodenoji se blížila padesátka, a ačkoliv byl srpen, měl na sobě čepici, špatně padnoucí sportovní sako a tmavé flanelové kalhoty. Na spáncích začínal šedivět a vypadal unaveně, nesmírně unaveně. Ta únava neměla nic společného s tím, že bylo teprve sedm ráno. U nohou měl košík s obědem. Zřejmě ho tam položil, když začal vytahovat vrata. V garáži stála fortka z roku 1953. Policie, řekl Karela. Smíme vám položit několik otázek? Ukažte mi odznak, řekl Kodenoj. Karela mohu ukázal. Kordenoj zakýval hlavou, jako kdyby právě projevil povinnou opatrnost. Otázky? Jaký? Řekl. Zrovna se chystám do práce, Zase kvůli tomu zatracenému stavebnímu povolení? Jakému stavebnímu povolení? Na rozšířit garáž. Kupuju svýmu klukovi malý fáro a nechci, aby stálo na ulici. Co jsem se nalítal, než jsem to stavební povolení sehnal? Věřili byste tomu? Nechci nic, než rozšířit garáž o čtyři metry a vypadá to, jako bych tu chtěl zřídit velkokapacitní parkoviště nebo co. Proto jste tady? Z domu se ozval ženský hlas. Kdo je to, Sidi? Ale to nic, ocekl Kordenoj. Nikdo, nestarej se, Bet. Podíval se na Karalu. Manželka, jste ženatej? Ano, prosím, jsem, řekl Karala. Tak to znáte, řekl Kardenoj mnohoznačně. Co máte za otázky? Viděl jste už tohle? Karela mu podal fotokopii šeku, vystaveného na jeho jméno. Ten se na šek mrkl a vrátil ho. Jak pak by ne? Chcete mi ho vysvětlit, pane Kordenoji? Co vysvětlit? Vysvětlit, proč vám Claudia Davisová poslala šek na 120 dolarů. Náhrada, řekl Kordenoj bez váhání. Náhrada, říkáte? zeptal se Majer. A za co, pane Kordenoji? Za historku, kterou jste si vymysleli? Cože, co to melete? Náhradu za co, pane Kordenoji? Za to, že jsem nebyl tři dny v práci, za co jinýho byste si myslel? Ještě jednou, prosím? Ne, co jste si mysleli? Dopálil se Kordenoj a pohrozil Majerovi prstem. Začte se mysleli, že je to nějaký úpletek? To jste si mysleli? Pane Kordenoj, nebyl jsem tři dny v práci kvůli tomu zatracenému vyšetřování. Musel jsem zůstat u jezera v pondělí, úterý a ještě ve středu a čekat na rozhodnutí poroty. Já jsem zedník, beru pět dolarů za hodinu a přišel jsem o tři dny po osmi pracovních hodinách a slečna Davisová byla tak hodná, že mi poslala šek na 120 dolarů. Co jste si vy, bláznivý chlapi, mysleli, to bych teda rád věděl. Znal jste slečnu Davisovou před tím dnem na jezeře, pane Kordenoy? V životě jsem ji neviděl. Co má být tohle? Jsem tu snad u soudu? O co kráčí? Z domu se ozval ostrý ženský hlas. Sydney, děje se něco? Jsi v pořádku? Nic se neděje. Zavři zobák, buď tak hodná. Za dřevěnými stěnami domku zavládlo uražené ticho. Kordenoy něco zamumlal a zase se otočil k detektivům. Šecko? Ne, tak docela, pane Kordenoi. Byli bychom rádi, kdybyste nám popsal, jak jste ten den na jezeře viděl. A proč, prosím vás? Jděte a přečtěte si zápis té poroty, když vás to tak zajímá. Já musím do rachoty. To počká, pane Kordenoji. Starou bačkoru počká. Jedu až do... Pane Kordenoji, nám se moc nechce jezdit až dolů do města a vracet se sem se zatykačem. Se zatykačem? Na mě? Co jsem podle vás Sydney? Sydney mám zavolat policii? Mlč už, sakra ženská. Houkl Kordenaj. Zavolat policii? Mumlal. Já mám poldu plný zuby. A ona bude volat policii? Co po mně chcete? Já jsem poctivý zedník. Viděl jsem, jak se holka topí. To je podle vás zločin? Proč mě sekírujete? Jen nám to pověste ještě jednou, jak jste to viděl? Byla na jezeře, seděla v lodičce, řekl kordenuj s povzdechem. Já lovil ryby. Její sestřenice byla na břehu a ona spadla z loďky do vody. Josie Thomsonová. Jo, Josie Thomsonová, nebo jak se jmenuje? Byla v té lodičce sama? Jo, byla tam sama. Pokračujte. Ta druhá, ta Davisová zaječala, vlítla do vody a plavala k ní. Zavrtěl hlavou. Nedoplavala včas. Loďka byla hodně daleko od břehu. Když k ní doplavala, hladina byla už zase jak zrcadlo. Potopila se a vynořila. A potopila se znova. Ale bylo pozdě. Prostě už bylo pozdě. Pak když plavala zpátky, myslel jsem, že se taky utopí. Nějak se zamotala a zmizela pod hladinou. A já jsem čekal a byl si jistý, že už je po ní. Pak se z vody vynořilo něco žlutýho a já viděl, že se jí nic nestalo. Proč jste neskočil do vody a nepomohl jí, pane Kordenoji? Neumím plavat. Dobrá, co bylo pak? Pak vylezla z vody, ta Davisová. Byla jak má toha a měla hysterický záchvat. Snažil jsem se jí uklidnit, ale ona křičela a brečela a něco blábolila. Nemělo to hlavu ani patu. Dotáhl jsem jí kautu a chtěl jsem na ní klíčky. Nejdřív nevěděla, o čem mluvím. Klíče, povídám. A ona na mě jen kouká. Klíče od vašeho autáku, zařval jsem. Klíče od auta. Nakonec šáhla do taštičky a podala mi je. Dál. Odvez jsem jí do města a na policii jsem vypovídal taky já. Ona nemohla mluvit. Jen něco breptala a křičela a brečela. Byl na ní hrozný pohled. Ještě nikdy jsem neviděl ženskou v takovýmhle stavu. Nedostali jsme s ní rozumný slovo. Až druhý den. To už s ní byla řeč. Řekla policii, kdo je. Vysvětlila jim, co jsem jim řekl už den předtím a že mrtvá je její sestřenice Josie snová. Chlapi prohledali jezero a vytáhli jí z vody. Škoda jí, opravdická škoda. Moc hezká holka to byla. Co měla mrtvá na sobě? Letní šaty, myslím, že tenisky nebo sandály, přes šaty tenkej svetr, s knoflíkama. Nějaké šperky? Myslím, že šperky neměla. Měla kabelku. Ne, její kabelka byla ve voze slečny Davisový. A co měla na sobě slečna Davisová? Kdy ten den, co se to stalo. Nebo když vylovili její sestřenici z vody. Byla přitom? Jak pak by nebyla? Identifikovala mrtvolu. Ne, chtěl jsem vědět, co měla na sobě ten den, kdy se stalo to neštěstí, pane Koordenoji. Aha, a sukni a blůzu, myslím. Máš-li ve vlasech. Tenisky, teda myslím. Blůzu jaké barvy? Žlutou? Ne, modrou. Já jsem neříkal žlutou. Karala se zamračil. Podle mě jste předtím říkal žlutou. Ale na tom nezáleží. Co se dělo po ohledání mrtvoly? Nic moc. Slečna Davisová mi poděkovala, že jsem byl tak hodný. A řekla, že mi pošle šek náhradou za vejplatu, o kterou jsem přišel. Nejdřív jsem to odmít, ale pak jsem si řekl, co blbneš. Dřeš se jak mezek a prachy nerostou na stromech. Tak jsem jí dal svou adresu. Napadlo mě, že si to zřejmě může dovolit. Mít kadilak a dát si ho odvíz do města. Proč nejela sama? Nevím. Asi byla ještě otřesená. No řekněte sami, takováhle zkušenost. Viděl jste někdy zblízka, jak někdo umřel? Viděl, řekl Karela. Z domku se opět ozvala Kortenojová žena. Sydney, zaječela. řekni těm muském ať nepřekážej na cestě. Slyšeli jste to, že jo? Řekl Kortenoj a konečně vytáhl vrata garáže až nahoru. 8. Pondělní ráno nemá nikdo rád. Jakoby je vynalezli jen kvůli kocovině. Pondělí ráno není ve skutečnosti začátek nového týdne, nýbrž konec toho předešlého. Rád ho nemá nikdo a ta nepříze není zaviněná tím, že je deštivé nebo pošmourné či beznadějné. Může být jasné a slunečné a na začátku srpna. Může začít rozhovorem před garáží, ale do půl desáté téhož dne se o moc horšit. Pondělí je zkrátka pondělí a nestojí za nic. To pondělí ráno v půl deváté byl detektiv Steve Carella na pokraji totálního zmatku a jako každý normální člověk to přičítal pondělku. Po návratu do služebny se prokousal hromadou šeků, které Claudia Davisová vystavila v červenci. Celkem jich bylo 25. A pátral v nich po náznaku, proč ji někdo zardousil. Prostudoval je s pozorností tiskárenského sazeče. Několik věcí z nich vyčetl, ale žádná se nezdála důležitá. Připomněl si vlastní slova. Když se podívám na ty šeky, odhalí se přede mnou celý její život. Připadám si, že čtu její deník a málem uvěřil, že se tou větou zařadil mezi autory slavných posledních slov. Jako Klaudín Deník to bylo čtení mimořádně nezajímavé a sotva kdy se dostane na seznam nejprodávanějších knih. Většinou šeků platila za šaty nebo zboží z obchodních domů. Klaudia zřejmě jako pravá žena ráda nakupovala a šeková knížka jí umožňovala utrácet, co hrdlo ráčí, když si zavolali do různých obchodů, zjistili, že její vkus zahrnoval široký sortiment zboží. Podle stvrzenek nakoupila jen v červenci tři noční košle s volánky a kraječkami, dvě spodničky, nepromokavý plášť, hodinky, čtyři páry úzkých kalhot různých barev, dvoje sportovní boty, jedny sluneční brýle, čtvery plavky bikiny osmery prací šaty, dvě sukně, dva kašmírové svetříky, půl tuctu populárních románů, velkou lékovku aspirinu, dvě lahvičky dramaminu, šest zavazadel a čtyři krabice papírových kapesníčků. To nejdražší, co si koupila, byla večerní toaleta za 500 dolarů. Tyto nákupy tvořily většinu červencových šeků. Pak tu byly ještě šeky určené kamenictví, květinářství, obuvníkovi, cukrářství a nakonec tři neobjasněné šeky vystavené jednotlivým osobám dvěma mužům a jedné ženě. První Georgeovi Bedukovi, druhý Davidu Oblinskému, třetím příjemcem byla Marta Fedelsonová. Jeden příslušník pátračky se vrhl na telefonní seznam a našel adresu dvou z těchto tří lidí. Třetí, Oblinský, nebyl v seznamu, ale po půlhodinovém handrkování s odpovědnou úřední osobou získali jeho adresu. Karala měl teď na stole úplný seznam všech příjemců a všechny vyplacené šeky. Měl by se pustit do těch jmén, to věděl, ale pořád mu něco vrtalo hlavou. Proč Kartenoj mě a Majerovi lhal? Zeptal se kot na hoze. Proč kvůli takový hlouposti, jako co měla Klaudia na sobě v den tý nešťastní události? Jak lhal? Nejdřív řekl, že Klaudia měla žlutý šaty, že viděl, jak se žlutá barva vyhoupla nad hladinu. A pak to změnil na modrou. Proč to udělal kotne? Nevím. A jestli lhal v tomhle, proč by nelhal i v něčem jiným? Proč by se nemohli on a Claudia zbavit té chudinky Josie společně? Nevím, opakoval hos. A kde se vzalo těch dvacetá cukotne? Třeba to byly dividendy z kapitálu. Třeba. A proč by pak ten šek prostě neuložila? Byla to hotovost, kotne, hotovost. Jak k ní přišla? To je přece slušná hromádka. Dvacet táců nesebereš jen tak na ulici. Mm, to sotva. Počkej, já vím, kde vzít dvacet táců, kotne. Kde? V pojišťovně, když někdo umře. Karela energicky kývl hlavou. Já se do toho pustím, kotne. Vem to, děs, ty prachy přece nespadly z nebe. Strefil se při šestém pokusu. Člověk, kterému se dovolal, se jmenoval Jeremy A. Dodd a zastupoval pojišťovnu Security Corporation AS. Jméno Josie Tomsnové poznal okamžitě. No ovšem, řekl. To pojistné plnění jsme vyplatili v červenci. Komu, pane Dode? Oprávněné osoby, samozřejmě. Okamžíček, hned si to najdu. Počkejte, prosím. Karela netrpělivě čekal. Na druhém konci linky v pojišťovně se ozývaly přitlumené hlasy. Najednou se zahyněl dívčí hlas a Karela přemýšlel, kdo asi koho líbá u chladicí nádržky s vodou. Konečně se Dot vrátil k telefonu. Mm, tady to máme, řekl. tom Tomsnová, oprávněnou osobou byla její sestřenice Claudia Davisová. Ano, ano, už si vzpomínám. Ano, to je ta věc. Jaká věc? Smlouva dvou vzájemně oprávněných osob. Co to znamená? Ty sestřenice měly dvě životní pojistky: jedna pro slečnu Davisovou, druhá pro slečnu Tomsnovou a vzájemné oprávnění. Chcete říct, že slečna Davisová byla příjemcem plnění z pojistky slečny Tomsnové a naopak? Ano, ano, přesně tak. To je ohromně zajímavé. Jak velké byly ty pojistky? Docela malé. Jak malé? Pokud si pamatuju, byly obě pojištěné na dvanáct a půl tisíce. Moment, já se podívám. Ano, je to tak. A když slečna Tomsnová zemřela, slečna Davisová požádala o vyplacení pojistky? Ano, tedy to máme. Tuhle, Josephine Tomsnová, utonula u Třírohého jezera dne 4. července. Správně, Claudia Davisová nám poslala pojistnou smlouvu a umrtní list s rozsudkem poroty po ohledání mrtvoly. Nepromeškala ani chvilku, že? – Prosím, promiňte, já jsem. Vyplatili jste ji? Ano, byl to naprosto oprávněný nárok. Zahájili jsme řízení okamžitě. Poslali jste někoho na místo neštěstí, aby vyšetřil okolnosti úmrtí slečny Tomsnové? Poslali, ale byla to pouhá formalita. Nám stačilo slovo poroty, pane Karelo. Kdy jste slečně Davisové poukázali ty peníze? Prvního července. Poslali jste jí šek na 12 500 dolarů, ano? Nikoli. Neříkal jste. Byla pojištěná na 12 500, to je správně. Ale ve smlouvě byla klauzule o dvojnásobné výši plnění v případě nehody, a protože k úmrtí Josefiny Tomsnové došlo nešťastnou náhodou, museli jsme oprávněné osobě vyplatit pojistku maximální výši, pane Karelo. 1. července jsme poslali Claudy Davisové šek na 25 tisíc dolarů. 9. Na činnosti policie není pro nic záhadného. Nic nezapadá do předem promyšleného schématu. Vrcholným bodem každého případu bývá velice často mrtvola. Tou případ začíná. Události se nerozvíjí postupně a napětí existuje jen ve filmech. Jsou jen lidé a podivně pokroucené motivy, nevysvětlitelné minidetaily a schody náhod a všelicos, co nikdo nečekal, to všechno dohromady vytváří sled událostí, ale že by v tom bylo něco záhadného, to tedy ne. Je to jenom život a někdy také smrt. A jedno ani druhé se neřídí pravidly. Nikdy. Lidé od policie nemají rádi detektivky, protože v nich tuší jakousi kontrolovanost, která chybí jejich každodenní vyšetřovací rutině. Ta bývá velice reálná. Někdy zase okázala a jindy prostě nudná. Pokud do sebe všechny kousky té skládanky zapadnou, je to hezké, chytré a užitečné a detektivy lze při dobré vůli pokládat za matematické génie, řešící početní úkoly, jejíž konstantami jsou smrt a oběť a neznámou vrah. Jenže mnozí z těch geniálních detektivů mají potíže s vypočítáváním srážek ze své 14 denní výplaty? Svět je plný veleduchů, to je nezvratný fakt, ale sotva pracují u městské policie. V případě Claudie Davisové byla jedna veliká matematická nesrovnalost. Nikdo nevěděl, kam se podělo pět tisíc dolarů. Dne 1. července odeslala pojišťovna Claudie Davisové 25 tisíc, a je pravděpodobné, že ta je dostala po svátku 4. července. Pak na šek někde vybrala hotovost a odnesla peníze do popřežní a americké banky, kde otevřela nový účet a najala si bezpečnostní schránku. Ale její vklad v této bance činil pouze 20 tisíc, zatímco šek byl na 25. Kde se tedy toula o nich zbývajících pět? A kdo za kloudej ten šek vybral? Pan Doc z pojišťovny vysvětlil Karelovi jejich dosti složitý firmní systém. Odbočka pojišťovny Sišek ponechá poté, co byl vybrán, několik dní, aby spis uzavřela a pak jej odešle do ústředí banky v Čikégu, kde někdy zůstane až několik týdnů, než banka celý účet definitivně uzavře. Odtud je odeslán k zaučtování a auditu firmě v San Francisku. Docoudil, že šek o nějžde, jde, už do Kalifornie odešel a slíbil, že to dá i hned zjistit. Karel ho požádal, aby si pospíšil. Někdo vybral ten šek místo Klaudie a dá se očekávat, že ten někdo má i jeho pětinu v penězích. Už sám fakt, že Klaudia nezanesla šek do příbřežní banky osobně, se zdál naznačovat, že něco tajila. Pravděpodobně si nepřála, aby si ji někdo na šeky z pojišťovny, na pojistky, vzájemné pojištění nebo na to nešťastné útonutí vyptával a už vůbec ne na sestřenici Josie. Šek byl naprosto v pořádku a ona se ho přesto rozhodla vybrat dřív, než si otevře nový účet. Proč? A proč se navíc obtěžovala s otevíráním nového účtu, když měla platný účet s nemalým vkladem u jiné banky? Policie naráží při své práci na jedno proč za druhým, ale jejich souhrn z nich nečiní záhadu, nýbrž jen způsobuje policistům víc a víc lopoty a lopotu nemá nikdo rád. Policejti ze 7 a osmdesátky by byli raději seděli na zadku a popíjeli gin s tonikem, ale ta proč se nedala odbít a tak jim nezbývalo, než si narazit klobouk, navléknout si pouzdro se zbraní a snažit se najít nějaká ta protože. Cotton ho systematicky vyslechl všechny nájemníky domu, v němž byla Claudia Davisová zabita. Všichni měli alibi pevnější než zaťatá pěst arabského majitele stáje. Ve zprávě pro poručíka vyjádřil ho s přesvědčení, že vraždy se nedopustil žádný z nájemníků. Podle něho byli všichni čistí, jak padlý sníh. Majer Majer zautočil na informátory 780. V revíru a ve městě bylo bezpočet sněnárníků, lidí, kteří za jistou cenu perou špinavé peníze a dělají z nich čisté. Jestli někdo vybral pro Klaudy 25 tisíc a přitom mu zanechty uvízlo pět, nepatřil náhodou k výtečníkům, kteří se takhle živí? Obešel místní práskače, Měli se poohlédnout po šeku z pojišťovny. Přišli s prázdnou. Detektiv poručík Sem Grossman zašel se svými kolegy z laboratoře znovu do bytu zavražděné a znova ho celý prošmejtili. Pak ještě jednou. A znova. Grossman oznámil, že na dveřích je zámek, který se automaticky zaklapne, když se dveře zabouchnou, takže vrah Klaudie Davisové se nemusel krkolomně dobývat do zamčeného bytu a když odcházel, stačilo prásknout dveřmi. Grossman také potvrdil, že tu noc, kdy došlo k vraždě, byla Claudie na postel nedočená. Vedle velikého křesla v ložnici se našel pár střevíčků a na jeho opěradle ležela otevřená kniha – Grossman vyslovil názor, že Klaudia si četla a přitom usnula. Probudila se, šla do vedlejšího pokoje, narazila na vraha a našla tam svou smrt. Na to, kdo by mohl být tím vrahem, Grossman názor neměl. Karelovi bylo horko, byl netrpělivý a přepracovaný. V Revíru se dělo všechno možné: loupeže, krádeže, rvačky s nožem. A děti, které se v létě nudili, takže tloukli jiné děti baseballovými pálkami, protože se jim nelíbilo, jak vyslovují slovo senior. Telefony drnčely, zprávy se museli psát trojmo, a ve dne v noci se do služebny trousili lidé se stížnostmi na obyvatele toho krásného města. Případ Claudie Davisové začínal být obtížný jako trn v patě. A Karela uvažoval, jaké by to bylo živice se jako švec. A uprostřed toho uvažování se začal pídit potom, jak to bylo s šeky vystavenými Georgiu Badjukovi, Davidu Oblinskému a Martě Fedelsonové. Berta Klinga se případ Claudie Davisové naštěstí netýkal. Dokonce ho s kolegy z pátračky ani neprobíral. Byl sice detektiv, ale mladý a nový, a už to, co se v revíru dělo normálně, ho stačilo připravit o rozum 8 40 hodin denně. Proto ho ani nenapadlo strkat nos do případu ostatních kolegů. Měl svých potíží dost. Jednou z nich byla přehlídka, čili paráda. Ve středu ráno se jméno Berta Klinga ocitlo na rozvrhu účasti detektivů na parádách 10. Paráda se konala v tělocvičně policejního ředitelství v centru města na hlavní třídě. Konala se čtyřikrát týdně, od pondělka do čtvrtka. Jejím účelem bylo seznámit městské detektivy s pachateli trestných činů, a to na základě předpokladu, že zločin je zaměstnání, které se opakuje, že Lum zůstane lumpem a že je dobré znát své protivníky. Co kdybyste se s nimi náhodou setkal na ulici? To, že někdo poznal zloděje, už rozřešilo lec, případ a někdy dokonce zachránilo detektivovi život. Paráda byla tedy na výsost užitečný zvyk. To ovšem neznamenalo, že se detektivové vydávali do centra rádi. Na každého přišla účast na parádě tak jednou za 14 dní a poměrně často padla na toho, kdo měl právě volno. A trávit volno ve společnosti zločinců nikoho netěší, tu středu ráno probíhala paráda podle klasického vzoru. Detektivové seděli v tělocvičně na skládacích židlích a jejich náčelník za vysokým pódiem v zadní části tělocvičny. Zelené rolety byly stažené a pódium osvětlené. Nezdárníky začené předešlý den přivedli před shromážděné ochránce zákona. Náčelník četl obvinění a vedl výslech. Bylo to prosté, Policista, který provinilce zatkl, buď v uniformě nebo v civilu, vždycky vzadu přišel k náčelníkovi. Ten přečetl jméno začeného, část města v níž byl začen a nakonec číslo. Řekl například Jones John, Riverhead třetí. Číslovka znamenala jen to, že to je pro ten den v Riverheadu třetí začení. Na parádu se dostávaly jen určité druhy trestných činů, takže seznam učinkujících pro každý den nebyl velký. Po čísle přečetl náčelník, o jaký trestný čin jde, a pak řekl buď vyjádřil se, nebo se nevyjádřil. Schromáždění policisté se z toho dozvěděli, jestli se zloděj při začení přiznal nebo ne. Pokud se vyjádřil, omezil náčelník výslech jen na obecné otázky, protože nechtěl, aby začený řekl nedopatřením něco, co by popíralo jeho obvyklé, usvědčující původní prohlášení, které se bude moci použít proti němu před soudem. Pokud se nevyjádřil, náčelník se neomezoval. Obvykle byl vyzbrojen všemi dostupnými policejními záznamy o muži, který stal pod osilňujícími světly a pouze ostřílení zlotřilci chápali smysl parády, a věděli, že nejsou povinni odpovídat, ať se jich ptají, na co chtějí. Náčelník vystupoval smrtelně vážně jako Mike Wallis, ale tady se hrálo o víc než o novou detektivku známého spisovatele nebo o senátora, který vysvětluje své stanovisko k zemědělskému zákonu. Byl to rozhovor, který šel do hloubky a účastníkům vynesl různě dlouhý pobyt v útulné místnostce s jedním okínkem. Klinga paráda příšerně nudila. Vždycky. Bylo to jako jít do divadla na jeden a týžku z posté. Tu a tam oživil někdo scénu vtipnými otázkami, ale obvykle to byla stará písnička. Ani tu středu to nebylo jiné. Když už byl předveden osmý začený a stal se terčem náčelníkových pádných otázek, začal Kling podřimovat. Detektiv sedící vedle něho ho jemně šťouchnul do žeber. Reynolds Ralph, říkal náčelník. Izola čtyři. Přestěžen jak vykrádá byt na severní třetí. Nevyjádřil se. Tak co k tomu řekneš, Ralphe? K čemu? Děláš takové věci často? Nějaký věci. Vloupání. Já nejsem lupič, řekl Reynolds. Mám tady jeho list P, řekl náčelník. Začen provloupání v roce 1948. Svědkyně odvolala svou výpověď s tím, že ho identifikovala omylem. Znovu začen provloupání v roce 1952. Uznán vinen. Odsouzen na deset let do Castleview podmíněně propuštěn v roce 1958 za dobré chování. Už si zase tam, co jsi byl, viď, Ralfe? Ne, já ne, živím se poctivě od té doby, co jsem venku. Co jsi tedy dělal o půlnoci v tom bytě? Byl jsem krepet pod parou, asi jsem vlez do jiného baráku. Jak to? Myslel jsem, že jsem u sebe v kvartíru. Kde bydlíš, Ralfe? No, teda, já... Tak kde, Ralfe? No, na Jižní pátý. A ten byt, kde jsi včera byl, je na Severní třetí. Byl jsi asi na mol, když jsi zabloudil tak daleko. Jo, asi jsem pořádně přebral. Paní v tom bytě řekla, že jsi jí praštil, když se probudila. Je to pravda, Ralfe? Ne, to zas ne, N neproštěl jsem jí. Ale ona tvrdí, že ano, Ralphe. Hm, tak se mejlí. Podle lékařské zprávy dostala ránu do brady. Co na to řekneš, ralfe, No, možný to je. Ano nebo ne? No, možná a že jsem znervozněl, když začala ječet. Jak říkám, myslel jsem si, že jsem u sebe doma. Prostě tak. Ralfe, ty jsi chtěl ten byt vyloupit. Co kdybys nám řekl pravdu? Nechtěl. Vocnul jsem se tam nedopatřením. Jak ses dostal dovnitř? Dveře byly otevřený. V noci? Dveře byly otevřené? Jo, byly. Nevypáčil si náhodou zámek nebo něco podobného? Ani nápad. Proč bych to dělal? Myslel jsem, že jsem doma. Ralfe, proč jsi měl sebou zlodějský nádobíčko? Kdo? Já? Nic takového jsem neměl. Co to tedy bylo? Měl si řezačku na sklo, páčidlo, děrovačku, vrtačku a násady, několik rykleštičky, tři proužky izolepy a osm paklíčů. To je, podle mě, zlodějský nádobíčko, Ralfe. Já nejsem zloděj. Já jsem truhlář. Ano, to jsi. Jsi truhlář, Ralfe. Prohledali jsme tvůj byt, Ralfe, a našli jsme pár věcí, které nás zajímají. Máš vždycky doma šestnáct náremkových hodinek a čtyři psací stroje, a dvanáct náramků a osm prstenů a norkovou kožešinu a tři soubory stříbrných příborů Ralfe? Jo, mám, já to sbírám. Sbíráš cizí věci. Našli jsme taky 400 dolarů v americké měně a 5000 ve francouzské. Kde jsi vzal ty peníze, Ralphe? Kerry? Ty, o kterých nám teď povíš, No, ty doláče jsem vyhrál na koních. A ty druhý? Tak to mi jeden dlužil nějaký zlato a dal mi to ve frantíkách. To je všecko. My si to hned porovnáme s naším seznamem ukradených věcí, Ralfe. Tak si to porovnejte, řekl Reynolds a najednou se dopálil. Co ode mě sakra chcete? Vydělejte se na svý žrádlo sami. Chtěli byste dostat všecko na talíři až pod nos? Víc vám už stejně ne. Odveďte ho, řekl náčelník. Další. Blake Donald, Bedtown, druhý. Pokus o znásilnění. Nevyjádřil se. Bert Klink se pohodlně uvelebil na skládací židli a znova ho přepadlo v spaní. Jedenáct. Šek vystavený Georgi Bediukovi měl číslo 018. Byl jen na 5 dolarů a Karalovi se nezdál důležitý, ale byl to jeden z těch tří nevysvětlitelných a tak se rozhodl, že se na něj podívá zblízka. Z Bedjúka se vyklubal fotograf. Obchod v Izole měl na téže ulici, co byl okresní soud, ale na protější straně hned proti němu ve výloze oznamoval, že pořizuje snímky na řidičské průkazy, lovecké lísky, pasy, průkazy pro taxikáře, zbrojní pasy a podobně. Obchod byl malý a stísněný. Beďuk se tam hodil jako slon do pastičky na myši. Byl to obrovitý chlap s rozcuchanými černými pačesy a táhlo z něj vývojkou. Kde si to má pamatovat? řekl. Mám tu denně miliony zákazníků. Platí hotově, platí šekem. Jsou oškliví, jsou hezký, hubený nebo tlustý. Na mých fotkách vypadají všichni stejně. Všichni pod obraz boží. Vypadají, jako kdybych je všechny fotil pro vás. Vy jste tyhle úřední fotky nikdy neviděl, člověče? Lidi jsou na nich jak idioti. Tak jak bych si mohl pomatovat tu, jakže se jmenuje? Jo, Claudia Davisová. Pro mě je to jen další ksicht, nic víc. Další idiotská fotka. A proč se vůbec ptáte? Je ten šek falešný nebo co? Ne, šek je v pořádku. Tak o co kráčí? O nic, řekl Karala. Díky. Zdychl a vyšel do srpnového vedra. Budova okresního soudu naproti byla ve slunci bílá, gotická. Otřel si čelo kapesníkem a řekl si, další ksicht, nic víc. S povzdechem přešel ulici a vešel do soudní budovy. Vysoké, klenuté chodby byly chladné. Podíval se, jak jsou rozmíštěná oddělení a zamířil nejdřív k úřadu pro motorová vozidla. Úředníka se zeptal, jestli osoba jménem Claudia Davisová požádala o průkaz vyžadující fotografii. My požadujeme fotografie jen na řidičské průkazy, informoval ho úředník. Podíval byste se, prosím? Jistě, že, ale může to pár minut trvat. Posledě se zatím. Karala se posadil. Bylo tam chladno, skoro jako v říjnu, Podíval se na hodinky. Blížila se doba oběda. Začínal mít hlad. Úředník se vrátil a pokynul mu. Máme v seznamu jednu Klaudii Davisovou, řekl. Ale ta už řidický průkaz má a nepožádala o nový. Jaký je to průkaz? Na osobní vůz. A kdy vyprší? Příští září. O žádný jiný, ve které se potřebuje fotografie, nepožádala? Ne, bohužel. To je v pořádku, děkuju, řekl Karala. Vyšel zase na chodbu. Nebylo pravděpodobné, že by Claudia Davisová žádala o povolení vlastnit nebo řídit taxík. Tak vynechal nájemní vozidla a šel nahoru ke zbrojním pasům. Úřednice, se kterou mluvil, byla velmi ochotná a velmi schopná. Nahlédla do záznamu a sdělila mu, že o povolení vlastnit nebo nosit zbraň žádná Claudia Davisová nepožádala. Karala jí poděkoval a šel zase ven. Měla hlad jako vlk, kručelo mu žaludku, a rozhodl se, že půjde na oběd, ale pak se vrátil. Vem to čert, ať to mám raději z krku, řekl si. Muž za stolem v pásovém oddělení byl starý a vychrtlý a měl na očích zelené stínítko. Karela mu přednesl svůj dotaz a starý pán odešel s vrzáním kloubu ke kartotéce. Je to tak, řekl, když se vrátil. Co je tak? Požádala. Claudia Davisová požádala o cestovní pas. A kdy? Stařeček se podíval na ústřižek papíru, který držel v třesoucí se ruce. 9. července, řekl. Vystavili jste ji ho? Přijali jsme jí žádost, samozřejmě, jenže my pasy nevydáváme. Podle předpisu posíláme žádosti do Washingtonu. Ale přijali jste to. Ovšem, proč taky ne? Měla všechno, co je k tomu zapotřebí. Proč bychom to neměli přijmout? Co všechno bylo zapotřebí? Dvě fotografie, potvrzení o občanství, vyplněný formulář a poplatek. Čím se prokázala, pokud jde o občanství? Rodným listem. Kde se narodila? V Kalifornii. Zaplatila vám hotově? Ano. Ne šekem? Ne, začala vypisovat šek, ale pero přestalo psát. Užíváme propisky, víte? A ta její přestala psát hned, jak slečna Davisová vyplnila žádost. Proto mi zaplatila v hotovosti. Nedělá to moc, víte? Rozumím a děkuju vám, řekl Karela. Není záč. Odpověděl starý pán a vrátil se rozvrzaně zpátky ke kartotéce, zařadit desky z papíry Claudie Davisové, kam patří. Třetí šek měl číslo 007 a datum 12. července. Byl vystavený na jméno Marta Fedelsonová. Slečna Fedelsonová si posunula cvikr na nose a podívala se na šek. Pak odstrčila na malém stole v přeplněné kanceláři nějaké papíry, položila šek na stůl, sklonila se nad ním a bedlivě si ho prohlédla. Ano, řekla. Ten šek je určený mně. Claudia Davisová ho vyplnila tady v kanceláři, jestli se to dá kanceláří nazvat, dodala s úsměvem. Místečko na stůl a telefon. Ale co, vždyť já teprve začínám, víte? Jak dlouho máte cestovní agenturu Slečno Fedelsonová? Už šest měsíců. Je to napínavá práce. Zařizovala jste pro Slečnu Davisovou nějakou cestu už předtím? Ne, tohle bylo poprvé. Někdo jí vás doporučil? Ne, našla si mé jméno v telefonním seznamu. A požádala vás, abyste jí zařídila tuhle cestu, ano? Ano. A za co je ten lešek? Za letenky a zálohy v různých hotelech. Hotelech kde? V Paříži a Dijonu. A pak ještě jednou v Lozán. Chystala se do Evropy? Ano, z Lozán jela na italskou riviéru. Obstarala se mi i to. Dopravu a hotely. Kdy se chystala odjet? Prvního září? To vysvětluje ty zavazadla a oblečení, řekl Karala nahlas. Jak prosím? Řekla slečna Fedelsonová s udíveným úsměvem. To nic, to nic, řekla honem Karala. Jaký dojem na vás udělala slečna Davisová? To je těžko říct. Byla tu jen jednou, víte? Slečna Fedosonová chvíli přemýšlela a pak řekla. Mohla být hezká, kdyby se snažila, ale ona se nesnažila. Měla krátké tmavé vlasy a stála se trochu, no, zdrženlivá, řekla bych. Celou dobu, co tu byla, si nesundala sluneční brýle. Snad by se dalo říct, že je stydlivá. A nebo ustrašená, já nevím. Slečna Fedelsonová se opět usmála. Pomohla se vám trošičku? Víme aspoň, že se chystala do ciziny, řekl Karela. Září je dobrý měsíc na cestování, řekla slečna Fedelsonová. V září jsou všichni turisti už doma. V jejím hlase se ozval toužebný tón. Karela jí poděkoval za ochotu, a kanceláříčku s hromadami cestovních reklam na stole opustil. 12. Šeky mu už docházely a nápady také. Všechno se zdálo svědčit o dívce na útěku, dívce, která se skrývá, ale přečím se skrývala, přečím utíkala. Tom Tomsnová byla v tom člunu sama. Při ohledání příčiny smrti prohlásila porota její smrt za utonutí nešťastnou náhodou. Pojišťovna nepopřela Klaudii nárok a dala jí právoplatný šek, který mohla vybrat kdekoliv na světě. A přesto se schovávala a utíkala. Bylo to jasné a on nechápal proč. Vytáhl seznam zbývajících šeků. Dívčín obuvník, její kadeřnice, květinářství, obchod s cukrovinkami. Nic doopravdy důležitého. A poslední šek určený jednotlivé osobě, šek s číslem 006 a datem 11. července, vystavený jakému si Davidu Oblinskému na 45 dolarů a 75 centů. Karala poobědval v půl třetí a pak se vydal do centra. Oblinského našel výdelně u konečné stanice autobusu, seděl na židličce u nálevního pultu a pil kávu. Vybídl Karelu, ať si přisedne, a Karela poslechl. Vy jste na mě kápnul přes ten šek, že jo? Řekl Oblinský. Od telefonu vám dali moje číslo a adresu, že jo? Já nejsem v seznamu a oni nemají vám co dávat moje číslo. Výjimečně mi ho prozradili, protože jde o policejní záležitost. To je sice hezký, ale co kdybyste vy, Poldové, zavolali a chtěli číslo Marlona Brenda? Myslíte, že by vám ho dali? Starou bačkoru? Ne, mně se to nelíbí. Vůbec se mi to nelíbí. Čím jste, pane Oblinsky? Máte nějaký důvod nemít své číslo v seznamu? Já jsem taxikář, tak je to. Samože mám důvod. Teď se to nosí, nemít číslo v seznamu, to jste nevěděl? Karela se usmál. Ne, to jsem nevěděl. Je to tak na mou duši. Zač vám Claudia Davisová zaplatila tím šekem? Zeptal se Karela. To máte tak. Já pracuju pro jednu firmu tady ve městě. Ale o víkendech a když mám volno, tak obyčejně vemu vlastní vůz a vozím lidi na vejlety. Chápete mě? Někam ven, jako do hor nebo na pláž, no tam, kam chtějí. Mně je to putna. Odvezuje tam, kam si poručí. Rozumím. To se ví. Tak jednou v červnu, začátek června to byl, mi volá ten chlápek od Třírohýho jezera, který ho znám a povídá, že tam má prachatou ženskou, která potřebuje, aby někdo odvezl jejího kadelaka zpátky do města. Bude za to třicet na ruku, když budu ochotný přijet vlakem a ten její auták odvíjí zpátky. Povídá mu ani nápad, pane, chci pěta čtyřicet, jinak nehraju. Věděl jsem, že si nemůže poroučet, chápete mě? Už mi totiž řekl, že to zkusil u tamnějších šoféru, a žádný mu se do toho nechtělo. Že si prý s ní teda promluví a zase mě zavolá. Zavolal znova. Ne, ta telefonní společnost mě vážně míchá. Nemají co vykecávat moje číslo každému. Co kdybych byl Marilyn Monroe? Myslíte, že by prozradili i její číslo? Ale já to tak nenechám. To si pište. Co bylo pak, když vás zavolal po druhé? No, řekl, že ta ženská ráda zaplatí 45, ale jestli prej bych byl ochotný počkat, že mi pošle někdy v červenci šek, protože momentálně je trochu švorc. Řekl jsem si do prčic, přece nebudu pochybovat o dámě, která má funglnový kadilak. Snad jí do července můžu počkat. Ale řekl jsem mu taky, že chci, aby na zpáteční cestě zaplatila Mejto. Normálně to po zákaznících nežádám. To je těch 75 centiáků. Mej to. Silniční poplatek. Takže jste tam jel vlakem a pak odvezl slečnu Davisovou jejím vozem zpátky do města. Tak to bylo. Předpokládám, že byla na té zpáteční cestě hodně rozrušená. Cože byla? Však to znáte. Nemluvila moc souvisle. Jak to? že byla zničená, hysterická, plakala, vysvětlil Karela. To ne, byla OK. Já jsem tím myslel, Karela zaváhal. Předpokládal jsem, že nebyla schopná řídit ten vůz sama. Jo, to je fakt, proto si najala mě. Tak tedy? Ale ne protože by byla zničená nebo něco. Tak proč? Karela se zamračil. Měla hodně zavazadel? Potřebovala, abyste jí s nimi pomohl? To teda jo. S jejíma kuframa a s kuframa té sestřenice. Ta se totiž utopila, víte? Ano, to vím. Ale s kuframa jí mohl pomoct kdokoliv, řekl Oblinský. Ne, proto se mě nenajala, Ona mě opravdu potřebovala, milej pane. Proč? Proč? Protože neumí řídit, proto. Karela na něj vytřeštěl oči. Mílíte se, řekl. Ale kde pak? řekl Oblinský. Neumí řídit, můžete mi věřit. Když jsem dával její věci do zadního kufru, řekl jsem jí, ať zatím nastartuje. A ona vůbec nevěděla, jak se to dělá. Co myslíte, mám v těch spojích udělat randál kvůli tomu telefonu? Já nevím, řekl Karela a průce stál. V tu chvíli mušek zaplacený Klaudíně kadeřnici připadl obrovsky důležitý. Šeky už skoro došly, ale za tomu bleskl hlavou nápad. 13. Kadeřnický salon byl na jižní 23. kousek od Jeffersonovy třídy. Chodník před salonem zastěňovala zelená markýza, na níž nevtíravými písmeny stálo Arturo Manfredi A.S. Skleněná deska ve výloze opakovalo jméno podniku, a pro ty, kdo nečtou Vouch a ani Harper Bazar, dodávala, že dvě odbočky téže firmy se nalézají jedna v Izole a druhá na Bahamách v Nassau. Pod těmito slovy stálo menšími a skromnějšími písmeny světoznámý závod. Karala s Hozem vešli do salonu v půl páté odpoledne. Dvě bezvadně učesané a omanikúrované dámy seděly v malé recepci a za drahou pěstěné nohy měly přehozené pře sebe. Patrně čekali na řidiče, manžela nebo milence. Obě vyčkávavě vzlédly, když detektivové vstoupili. Slabě povytaženým, čerstvě vytrhaným obočím vyjádřili mírné zklamání a znovu se zabořili do svých módních časopisů. Karala a Haus přistoupili k přijímacímu pultu. Dívka za ním byla leskle nalakovaná blondýna s hlasem prozrazujícím anglickou školu pro mladé dámy ze společnosti. Prosím, řekla. Přejete se něco? Když Karela vytáhl odznak, dostalo jí chování nepatrnou trhlinu. Přečetla si písmena vyražená na odznaku, podívala se na fotografii v průhledném obalu, rychle nabyla opět uhlazeného klidu, a řekla chladně a nezúčastněně. Ano, čím vám mohu posloužit? Rádi bychom věděli, jestli nám můžete něco povědět o mladé dámě, která podepsala tento šek, řekl Karela. Sáhl do kapsy saka a vytáhl přeloženou fotokopii šeku. Rozevřel ji a položil před blondýnku. Vrhla na snímek zběžný pohled. Jakže se jmenuje? zeptala se. Nemohu to přečíst. Claudia Davisová. Blondýnka hláskovala jméno. Ano, Davisová. To jméno nepoznávám. Není to naše stála zákaznice? Ale vystavila vašemu salonu šek, řekl Karela. Sedmého července Podívala byste se laskavě do vašich knih a zjistila, kdy tu byla a kdo se jí věnoval? Lituji, řekla blondýnka. Prosím? Lituji, ale zavíráme v pět hodin a právě v tuto dobu máme nejvíc práce. To jistě pochopíte. Kdybyste se obtěžoval o něco později? Ne, nebudeme se obtěžovat a nepřijdeme o něco později, řekl Karala. Kdybychom přišli o něco později, měli bychom sebou soudní povolení k prohlídce a k zabavení vaší knihy. Taková věc ovšem zbuzuje zájem autorů společenských rubrik, což by mohlo přispět k vaší mezinárodní pověsti. Máme za sebou dlouhý den, slečno, a věc je důležitá. Nerozmyslíte si to? Ovšem, spolupráce s policií nám činí potěšení, řekla blondýnka ledově. Zvlášť, když se policisté chovají tak vybraně. U nás je to obvyklé, řekl Karala. Jistě. 7. července jste říkal? 7. července. Blondýnka opustila své místo za pultem a odkráčela do zadní části salónu. Místo ní se objevila bruneta a řekla. Slečna Marie odešla na dobro? Kdo je slečna Marie? Zeptal se hos. Ta blondýnka. Ne, šla nám pro něco. Ten bílej pruh je ohromně šik, řekla brunetka. Já jsem slečna Olga. Těší mě. Mě taky, řekla slečna Olga. Až se vrátí, řekl byste jí, že se porouchala jedna sušící halma na třetím patře? Provedu, řekl Hos. Slečna Olga se usmála, zamávala mu a pak opět zmizela vzadu v salóně. Slečna Marie se objevila v zápětí, podívala se na Karalu a řekla. Nějaká slečna Claudia Davisová tu byla sedmého července u pana Sema. Chcete s ním mluvit? Rádi bychom. Tak pojďte za mnou, prosím, řekla stručně. Následovali ji dozadu do salonu, kolem řad žen, které seděly s přehozenýma nohama, byly oblečené do plášťů a hlavy měly pod helmami. Abych nezapomněl, řekl hlas. Slečna Olga mě poprosila, abych vám řekl, že na třetím poschodí se porouchala jedna helma. Děkuji, řekla slečna Marie. Ho se cítil v tom světě ženských přístrojů jako slon v porcelánu ještě víc než kde jinde. Z toho místa vyzařovala delikátní činorodost a Hos se svými skoro 100 kg a metrem devadesát v ponožkách si byl jistý, že převrhne lahvičku laku na nechty nebo šampónu na vlasy. Když vešli do salonu v druhém patře a on se podíval přes dlouhou řadu vzučících kosmonautských halem. Na ženy s nohama přehozenýma pře sebe, jež měli přes nylonové spodní prádlo, co se jako zástěry, uvědomil si něco, co dosud nevnímal. Ty ženy otáčely pod sušáky hlavy a dívaly se na jeho bílý pruh ve vlasech. Najednou si připadal jako idiot. Ten pruh byl normální výsledek krány nožem. Oholili mu zrzavé vlasy, aby se dostali kráně a ty nové vyrostly takhle. Uvědomil si, že nemálo těch žen vydává právě za takové pruhy své těžce vydělané dolary a už si nepřipadal jako policista ve službě, nýbrž jako zákazník, který si přišel dát ten pruh vylepšit. Tohle je pan Sem, řekla Marie a ho se otočil. Karela si potřásal rukou s dosti vyčouhlým pánem, který nebyl vlastně ani tak veliký, jako spíš prodloužený. Při pohledu na něj měl člověk dojem, že ho vidí z postranních sedadel v kině, pokřiveně a dvourozměrně. Na sobě měl bílý plášť a v náprsní kapsičce tři hřebeny. V jedné hubené a na pohled citlivé ruce držel nůžky. Dobrý den, řekl Karelovi a mírně se uklonil. Původ poklony byl evropský, provedení americké. Otočil se k Hózovi, chopil se jeho ruky, potřásl jí a opakoval. Dobrý den. Jsou od policie, řekla slečna Marie stručně a zbavila tak pana Sema povinnosti být zdvořilý. Pak je nechala o samotě. 7. července byla tady u vás slečna Claudia Davisová, řekl Karela. A vy prý jí česel. Můžete nám říct, co si o ní pamatujete? Slečna Davisová, slečna Davisová, řekl pan sem a dotkl se vysokého čela, jako by jim chtěl vizuální zkratkou podat důkaz, že přemýšlí, ale nemusí přitom používat mozek. Počkejte, slečna Davisová, slečna Davisová. Ano, tak. Slečna Davisová, ano, Velice hezká blondýnka. Ne, zavrtěl hlavou Karava. Brunetka, máte na mysli jinou osobu? Ne, mám na mysli tu pravou osobu, odpověděl pan sem. Poklepal si na spánek nataženým ukazováčkem. Další ukázka vizuální zkratky. Pamatuj se na ní. Claudia Davisová, blondýnka, Brunetka, opakoval Karela a nespouštěl z pana Sema oči. Na odchodu, při příchodu blondýnka. Cože? řekl hos. Byla blondýnka, moc hezká, přirozená blondýnka. Je to vzácnost, myslím přirozené blond vlasy. Nechápal jsem, proč se jinou barvu. Vy jste jí obarvil vlasy? zeptal se hos. Ano, prosím. Řekla vám, proč si přeje být brunetkou? Neřekla. Hádal jsem se s ní. Řekl jsem jí, máte krásné vlasy. S vašimi vlasy dokážu zázraky. Jste blondýnka, drahá slečno. Den co den sem chodí ženy s nezajímavou barvou vlasů a prosím mě, abych z nich udělal zlatovlásky. Ne, neposlouchala mě a tak jsem ji je obarvil. Zdálo se, že pan Sem je tím nápadem ještě teď dočen. Podíval se na detektivy, jako by Klaudínou tvrdohlavostí byli vyni oni. Co ještě jsi jí dělal, pane Seme? Zeptal se Karala. Krom té barvy jsem jí ostříhal a učesal. A pokud si vzpomínám, jedna z našich slečený udělala manikúru a masáž obličeje. Co míníte tím ostříháním? Měla dlouhé vlasy, když k vám přišla? Ano, nádherné dlouhé blond vlasy. Přála si je ostříhat na krátko. Tak jsem je ostříhal. Pan jsem potřásal hlavou. Škoda, vypadala příšerně. Obvykle nic takového o nikom neříkám. O nikom na kom pracuji. Ale ona odsud odešla a vypadala hrozně. Skoro byste nepoznal, že je to ta rozkošná blondýnka, která přišla ani ne před třemi hodinami. A o to jí asi šlo, řekl Karela. Prosím? To nic. Děkujeme vám, pane Seme. Máte jistě moc práce. Venku na ulici řekl hos. Vy jste to určitě tušil, než jsme tam šli. Vidíte, pane Stevie? Tušil jsem to, pane Kotne, tušil. Tak pojďte, vrátíme se do služebny. 14. Obraceli to sem a tam ze všech stran, jako by dělali v reklamní agentuře. Seděli v kanceláři poručíka Bárnce a snažili se tomu přijít na kloub. Prostě jen hodili záchranou vestu. A čekali, jestli se jí někdo chopí. A nebo dá se říct, že vytahovali vlajku, aby věděli, jestli někdo zase lutuje. Nic jiného to nebylo. Poručíková kancelář měla čtyři okna, jak se sluší nečlověka jeho postavení v téhle branži. Byla to celkem elegantní kancelář s vlastním elektrickým ventilátorem a rozměrným psacím stolem. Jo, a s další ventilací z ulice. Opravdu příjemná místnost. Popravdě řečeno, místnost pramizerná na to, že se v ní konaly porady velkých zvířat, ale revír nic lepšího neměl. A na oprýskané nátěry a umatlané zdi a bídné osvětlení a pach moči ze záchoda se člověk brzo zvykl. Peter Barnes nebyl zaměstnán u prosperující reklamní agentury, ale u města. Z nějakých důvodů v tom byl rozdíl. Právě jsem mluvil telefonem s Irenou Millerovou, řekl Karela. Požádal jsem jí o popis Klaudie a ona mi ho zopakovala. Krátký tmavý vlasy, ostýchavá, ne moc hezká. Pak jsem jí poprosil, aby popsala Josie snovou, tu sestřenici. Karela ponůře pokýval hlavou. Hádejte, co mi řekla. Hezká, napověděl hos. Hezká s dlouhýma blond vlasama. Strefil ses. Ona to vlastně paní Melorová řekla hned, když jsme s ním mluvili poprvé. Stojí to tady ve zprávě. Řekla, že vzhledem a povahou byly jako černá a bílá. Černá a bílá doslova, bruneta a blondýnka. Já bych do toho kop. Tím se vysvětluje ta žlutá. Vzpomněl si hos. Jaká žlutá? denoj, řekl, že viděl, jak nad hladinu vyplavala žlutá skvrna. Nemluvil o jejich šatech, Stevie, mluvil o jejich vlasech. Vysvětluje to ledacos, přisvědčil Karela. Vysvětluje to, proč si ta ostýchavá Klaudie Davisová před odjezdem do Evropy koupila okanírovaný noční košilky a plážové bikinky a vysvětluje to, proč ten strejda z pohřebního ústavu popsal Klaudii jako hezkou holku. A taky proč v naší pitevní zprávě napsali, že je jí třicet, když oni všichni ostatní mluvili jako o mnohem mladší. Takže se neutopila Josie, zeptal se Majer. Vy myslíte, že to byla Claudia? Nejen myslíme, já jsem se jistý, řekl Karala. A myslíte si, že si pak dala ostříhat vlasy a nabarvit je, a vzala si jméno své sestřenice a snažila se vydávat za ní, dokud se nedostane pryč odsud? Pokračoval Majer. Proč? zeptal se Barnes. Byl to podsaditý mužskulatou hlavou a úspornou solnatou postavou. Nerad marnil čas zbytečnými slovy protože výnosy z pojistky po rodičích patřily Klaudii a Josie neměla ani vindru. Mohla si vybrat Klaudinu pojistku, řekl Majer. Jistě, ale nic víc, konec. Po Klaudině smrti měly podle pojistné smlouvy po rodičích výnosy z ní připadnout univerzitě v Los Angeles. Vysoké škole, jen si to představte, jak myslíte, že se na to Josie dívala? Pozor, já ji nechci obvinovat z plánované vraždy. Myslím si jen, že využila příhodné situace. Claudia byla v tom člunu sama. Když spadla do vody, Josie se jí opravdu snažila zachránit. O tom není pochyby. Ale nepodařilo se jí to a Claudia se utopila. Dobrá, stalo se, Josie se zhroutila, nebyla s to souvisle promluvit, plakala, vzlikala, měla hysterický záchvat. Takový případy známe. Ale přišel druhý den a Josie začala přemýšlet. Přijeli obě z města, nikdo je tu neznal. Claudia se utopila, ale nikdo nevěděl, že je to Claudia. Nikdo, jenom Josie. Klaudia u sebe neměla nic, podle čeho by se dala zjistit její totožnost, no ne? Kabelku měla ve voze. Dobrá, kdyby Josie identifikovala sestřenici správně, dostala by pojistné 25 tisíc dolarů. Celý kapitál by se odevzdal univerzitě a tím by to skončilo. Ale předpokládejme, zatím jen předpokládejme, že Josie řekne policii, že utonula je Josie Tomsnová Předpokládejme, že řekne, já, Claudia Davisová, potvrzuji, že utonula je moje sestřenice Josie Tomsnova. Pak dostane pojistku a bude dostávat i vysoký úroky z akcí. Dodal hos. Přesně tak. Co potřebuješ k tomu, abys vybral dividendy? Účet v bance, nic víc. Účet v bance s ověřeným podpisem. Stačilo tedy, aby si účet otevřela podepsala ho Claudia Davisova a pak podpisovala každý šek, který přijde. Tím se vysvětluje i ten nově otevřený účet, řekl Majer. Starý Claudín účet nemohla použít, protože banka jistě znala jak Claudy, tak její popis. A tak Josie musela nechat plavat těch 60 tisíc z banky Highland Trust a začít od začátku a když si tak vytvářela novou totožnost a nové jmění, řekl Hos. Musela se postarat, aby ji Klaudiny přátelé nepoznali, a tak se chtěla uklidit do Evropy. Třeba měla v úmyslu zůstat tam hezkých pár let. Všechno to na sebe navazuje, řekl Karala. Klaudia měla řidičský průkaz. Autem ze Stuart City k Třírohému jezeru jela ona. Ale Josie si musela najmout šoféra, který by ji dovezl zpátky. Nechala by Claudia, která byla na finance tak akurátní, tolik lidí čekat, až jim zaplatí? Určitě ne, řekl hos. To byla Josie. A Josie byla na mezině. Josie čekala na ty peníze z pojistky, aby mohla vyrovnat dluhy, které nadělala, a pak co nejrychleji zmizet. Musím přiznat, že to do sebe zapadá, přisvědčil Majer. Peter Barnes neměl ve zvyku plítvat slovy. Kdo vybral ten šek na 25 tisíc místo Josie? Zeptal se. V kanceláři nastalo ticho. Kdo má těch zbývajících 5 tisíc? Ticho se prodloužilo. Kdo zabil Josie? Řekl. 15. Jeremiah Dot z Security Corporation AS se ozval až dva dny na to. Žádal detektiva Karelu a když ho měl na telefonu, řekl. Pane Karelo, právě mi volali ze San Francisca kvůli tomu šeku. Jakému šeku? Zeptal se Karela. Zrovna vyslýchal světka vraždy v obchodě s potravinami na Kalvorově třídě. Případ Claudie Davisové, nebo spíš Josie snové nebyl sice ještě odložen mezi nedokončené, ale už se tam chystal a Karla myslel na všechno jiné než na něj. Mm, šeku vyplacenému Claudie Davisové, vysvětlil Dot. Aha, ano, kdo ho vybral? Na robu jsou dva podpisy, jedna Claudie Davisové pochopitelně a ten druhý je od úředníka firmy, která se jmenuje Leslie Summers AS. Je tam i jejich firmní razítko s textem pouze pro vklady. Máte tušení, co je to za firmu? Zeptal se Karela. Ano, řekl Dot. Zabývají se výměnou zahraničních valut. Karela mu poděkoval. Později odpoledne se tam vydal s Bertem Klingem. Klinga vzal sebou náhodou a vlastně hlavně proto, že Kling jel do města koupit své matce dárek na rozeninám a nabídl Karalovi, že ho sveze. Když zaparkovali, zeptal se Kling. Jak dlouho ti to bude trvat, Stevie? Řekl bych, že pár minut. Jestli chceš, můžeme se to zase sejít. Víš co, já budu v čísle 720 na halově třídě firma Leslie Summers AS. Když budeš hotov dřív než já, přijď tam za mnou. Dobrá, naschle, řekl Klink. Rozešli se bez podání ruky. Karala našel kancelář Lesího Summersa, byla v přízemí a vešel dovnitř. Po celé délce místnosti se táhl pult, za nímž bylo několik dívek. Jedna mluvila s nějakým zákazníkem francouzsky a druhá italsky s pánem, který chtěl vyměnit dolary za lery. Na tabuli za dívkami byl vyvěšený kurzovní lístek na ten den pro země celého světa. Karala se postavil do fronty a čekal. Když na něj přišla řada, řekla dívka hovořící francouzsky. Prosím, pane. Jsem detektiv, řekl Karala. Otevřel náprsní tašku, kde měl připíchnutý odznak. Vaše firma vyplatila někdy v červenci šek slečně Claudie Davisové? Nepamatujete se na to náhodou? Nepamatuji, pane. Myslím, že jsem to nevyřizovala já. Byla byste tak laskavá a podívala se, kdo to vyřizoval? Dívka se krátce poradila s kolegyněmi. A pak šla ke stolu, za ním seděl tělnatý plešatící pán s knírkem tenkým jako žiletka. Hovořili spolu celých pět minut. Pán mával rukama a dívka se mu snažila vysvětlit, oč jde s tím šekem. Na dveřmi se ozval zvonek. Vešel Bert Klink, rozlédl se, spatřil Karelu a přistoupil k němu. Hotovo? zeptal se Karela. Hotovo, koupil se mi přívěšek na náramek. A ty? Svolali to na summit, řekl Karala. Tělnatý pán se přikolíbal k oběma detektivům. Jaké máte potíže? Zeptal se Karali. Žádné. Vyplatili jste šek na 25 tisíc dolarů? Ano. Není snad v pořádku? Je. Vypadalo to, že je v pořádku. Šek z pojišťovny. Ta mladá dáma tady čekala, než jsme se telefonicky domluvili s pojišťovnou. Řekli, že šek je bona fide a že ho máme přijmout. Byl špatný? Ne, ne, naprosto správný. Měla průkaz totožnosti. Všechno se zdálo, jak má být. Čím se prokázala? Obvykle vyžadujeme pas nebo řidický průkaz. Neměla ani jedno, přijali jsme tedy její rodný list. Konec konců pojišťovna nám potvrdila správnost šeku. Není ten šek v pořádku? Je bezvadný, ale šek zněl na 25 tisíc dolarů a my se snažíme zjistit, kam se podělo těch pět tisíc. Ach ano, ty franky. Prosím? Koupila za pět tisíc dolarů francouzské franky, řekl tlustý pán. Chystala se do ciziny? Ano, chystala se do ciziny, řekl Karela a těžce vzdychl. Tak to bychom asi měli. Všechno se zdálo v nejlepším pořádku, trval na svém tlustý pán. Takyže bylo, děkujeme. Pojď, berte vydali se po halově třídě. To jsem blázen, prohlásil Karala. Proč, Stevie? Z tohohle případu mám ho až po krk. A právem, pojď, dáme si někde kafe. Co to bylo s těma frankama? Koupila si za pět tisíc dolarů franky. Ty Frantiky nějak frčí, řekl Kling s úsměvem. Tady by to šlo, nemyslíš? Jo, bezva, řekl Karela a otevřel dveře kavárny. O čem to mluvíš, Berte? O Frankách. Co je s nima? Zřejmě mají výhodný kurz. Já ti nerozumím. Jak to, že ne? Všude samej Frank. Berte, prosím tě, o čem to mluvíš? Copak jsi se mnou ve středu nebyl? S tebou? Kde? Na parádě. Myslel jsem, že jsi tam byl taky. Nebyl, řekl Karala umořeně. No, tak proto. Proto co? Berte, prosím tebe, dej už. Proto se na ně nepamatuješ. Na koho? Na toho rošťáka, který ho chytili při vloupání. V kvartíru u něj našli pět tisíc franků. Karela měl pocit, že ho právě porazil nákladák. 16. Byla to bláznivá záležitost už od začátku. Některé případy už jsou takové. Dívka vypadala jako černoška a ve skutečnosti byla bílá. Mysleli si, že je to Klaudia, a ona to byla Josie Thomsonová. Hledali vraha a on to byl lupič. Přivedli ho nahoru z cely, kde čekal na soud pro vloupání. Vyjel nahoru výtahem s eskortou. Policejní vůz ho vyklopil u postraních dveří do soudní budovy, kde pod dozorem vešel do chodby a spojovacím tunelem ho odvedli do sídla okresního státního návladního a pak znovu do výtahu. Nahoře se dveře výtahu otvíraly do malé místnosti. Druhé dveře byly zamčené zvenčí a stálo na nich vstup zakázán. Strážník, který přivedl Ralfa Reynoldse do výslechové místnosti, stál celou dobu, co s ním detektivové hovořili, zády k výtahu a pravou rukou měl položenou na pažbě svého policejního speciálu. Jak těživ jsem o ní neslyšel, řekl Reynolds. O Claudii Davisové nebo Josie snové? řekl Karela. Můžete si vybrat. Neznám ani jednu. O co se krade? Sebrali jste mě pro vloupání a teďka na mě chcete svíst čecko, co se tady v městě stalo. Kdo řekl, že se něco stalo, rejnolci? Jestli se tu nic nestalo, tak proč mě otravujete? U vás v bytě se našlo pět tisíc dolarů ve francouzských francích, rejnolci. Odkud je máte? Jeden známý mi to dlužil, francouz. Vrátil mi to ve francích. Jak se jmenuje? Nevzpomínám si. Raději si zkuste vzpomenout. Pierre a ještě nějak. Pierre, jak? Řekl Majer. Pierre Lasalle tak nějak, já ho moc neznám. Ale pět tisíc jste mu půjčil, co? Jo, půjčil. Co jste dělal prvního srpna v noci? Proč? Co se dělo prvního srpna v noci? To nám řekněte vy. Já nevím, co jsem dělal. Byl jste v práci? Já jsem nezaměstnaný. Vy víte, než se ptáme, No, nevím. Nevloupal jste se do nějakého bytu? Ne. Mluvte na hlas. Ano nebo ne? Povídám, že ne. On lže, Stevie, řekl Majer. To se ví, že lže. Jo, já lžu. Hlejte se vy, detektivové, vy na mě máte hovno, jen to vloupání, jestli vůbec něco. A to musíte dokázat u soudu. Tak na mě přestaňte svalovat, co vás napadne. Nemáte šanci. Nemáme, pokud to nepotvrdíte ty otisky, řekl Karela rychle. Jaký otisky? Ty, co jsme našli na krku toho mrtvého děvčete, zalhal Karela. Teď jsem si navlík... V malé místnosti nastalo ticho jako v kostele. Reynolds těžce vzdychl. Upřel oči na podlahu. Chcete nám povědět, jak to bylo? Nechci, řekl. Jděte do hajzlu. Ale nakonec jim to pověděl. Po dvanácti hodinách opakovaného vyptávání se konečně vzdal. Nechtěl jí zabít, řekl. Nevěděl ani, že v bytě někdo je. Podíval se do ložnice a postel byla prázdná. Nevšiml si, že spí úplně oblečená v jednom křesle. Francouzské peníze našel ve velké sklenici svíčkem na jedné polici nad řezem. Vyndal je a sklenici nedopatřením upustil, takže dívka se probudila. Vešla do kuchyně, spatřila ho a začala křičet. Popadl jí tedy za krk. Chtěl jí jen přimět, aby mlčela, ale ona byla strašně silná. Nepouštěl ji, ale jen proto, aby mlčela. Spouzala se, tak jí přece nemohl pustit. Prala se s ním, jako kdyby, jako kdyby jí chtěl doopravdy zabít, jako by bránila holý život. Ale to je jen zabití, ne? Nesnažil se jí zabít. To přece není vražda. Já ji nechtěl zabít, zařval, když ho odváděli do výtahu. <laughs> Začala ječet. Já nejsem žádný zabiják. Podívejte se na mě, vypadám snad jako vrah. A pak, když výtah začal klesat, zařval. Já jsem hrdý na svý povolání. Jako kdyby prohlašoval, že je něco víc než prostý lupič, že je odborník, vyučený řemeslník. Já nejsem vrah, já jsem lupič, řval. Nejsem vrah, nejsem vrah, Rozlehal se jeho hlas prostorem výtahu, jak si dolů do suterénu k čekajícímu policejnímu Antonu. Když byl pryč, seděli ještě chvíli v tom kamerlíku. Ne, tu horko, řekl Majer. Je, přesvědčil Karala. Je ti něco? Není. Třeba má pravdu, třeba je jen lupič. Přestal jim být ve chvíli, kdy uloupil někomu život. Josie taky kradla někomu život. Ba ne, řekl Karela. Zavrtěl hlavou. Jen se ho vypůjčila. To je rozdíl, Majere. V místnosti bylo ticho. Měl bys chuť na kafe? Že váháš? Sjeli výtahem dolů a pak vyšli do zářícího srpnového slunce. Ulice kypěly životem. Vmísili se do toho hemžení, ale ku podivu mlčeli. Nakonec se ozval Karela. Podle mě by neměla být mrtvá, řekl. Myslím si, že někdo, kdo se tak usilovně snaží žít, by neměl o ten život přijít. Majer položil Karelovi ruku na rameno. Poslyš, řekl vážně. Je to jen naše zaměstnání, jen zaměstnání. Já vím, řekl Karela, jen zaměstnání.